OK, takže zdarec, teoreticky bychom měli fungovat. Takže čete, vidím čet, dejte vědět, jestli mě slyšíte, jestli všechno funguje. Ať vím, že můžu začít normálně mluvit. OK. A dobrý, vypadá to, že to funguje. Jasně a zřetelně, cool, dobrý. Tak jdeme na to. Takže uh, asi začnu tím, že vám řeknu nějaké organizační záležitosti, jak to dneska bude fungovat. Uh, v první řadě, když jsem se jí kaptal na sociálních sítích, abyste mi napsali, o kterých knížkách kniž bych chtěl dneska mluvit, a tak dál, tak jste napsali zhruba 400 různých návrhů. Um, což v podstatě znamená, že jste napsali asi tak. 200 knížek, které jsem ani nečetl, nebo si je nepamatuju. Takže máte tak zhruba 50% šanci, že když mě o něco požádáte, že vám o tom budu schopný něco říct. A co bych ještě měl říct? Jo, obecně, že nerad bych dělal nějaký rozbory knížek, které už jsem zpracovával v rámci regulárních videí. Jo, protože mám pocit, že strašná, strašná spousta lidí po mně chtěla, abych dneska rozebíral něco, co už jsem na potítko rozebíral. Já nevím, jak to bylo myšlený, jestli prostě akorát ty lidi, co to psali, tak nevěděli, že jsem to už rozebíral. A nebo jestli... <laughs> nebo jestli po mně třeba chcete, abych to jako řekl ještě v kratší verzi, než to na v těch videích. Jo? To taky nevím, ale... Ale tak. A očividně nevím, jak dlouho dneska vydržím streamovat. Ono jako mluvit spatra a bez přerušení díl než hodinu je pro mě celkem těžká záležitost, takže jako myslím, že maximálně dvě hodiny, víc asi nedám, takže kdybyste chtěli, tak potom můžeme i udělat nějaký další stream, třeba v úterý nebo tak, v úterý stejně večer streamuju většinou nějaký ty videohry na Twitchi, tak hold, tenhle týden můžeme nechat stranou Kingdom come deliverance, a místo toho si můžeme ještě povídat o, o knížkách. Další věc ještě k chatu, Hodil jsem tam 15 vteřin zpoždění, takže vždycky, když napíšete zprávu, tak potom musíte 15 vteřin počkat, než napíšete další zprávu. Je to přijde jako celkem udržitelný, no, protože zkrátka, abyste mi tam nespamoval, jo? protože pak by někdo dělal babička enter, babička enter, babička enter, babička enter a tak dál. Uh, jo, takže nespamujte, mám moda a nebojím se ho použít, takže pokud budete spamovat nebo budete zprostý, dostanete ban. A jo, pokud chcete, abych si nějakou správu přečetl já přímo a nemluvíte jenom konstantně k chatu, uh, buď můžete udělat to, že tam označíte mě, že dáte zavináč na potítku a pak nabíšete správu, ale tím větší dostanete ban, pokud přesto budete spamovat a samozřejmě chat tak je taky možnost. Uh. Dobrý. Hele, těch dotazů je fakt celkem hodně, jo. Ale, uh, takže ano, pokud mluvíte vyloženě na mě, možná to radši dávejte uh, za vináč na potítku, uh, ať vím, že mluvíte vyloženě na mě, protože já nemám šanci číst si všechno, co je v četu. A uh, Daniel Hraj, babička. První kandidát na ban. Uh, uh, dobrý, takže tak. A co ještě bych chtěl říct? Jo, uh, jsem tu dneska sám sabotínky, Dan tady není, Dan zvučí sraz harmonikářů. Uh, takže takže mám jako před sebou dvě obrazovky, které mám rozdělené na čtyři různé části, kde mám prostě otevřený YouTube studio, OBS, Twitch, poznámky, komunikaci s, s moderátorem. Jo, takže, takže občas to bude asi trošku chaotický. Jo, budu něco si někde psát, klikat myší, zároveň se pokoušet číst myš, uh, najměš chat a tak dál. Dobrý, takže co tady zatím vidím, kdo z vás správně použil... Za na potítku. Bylo nás pět, bylo nás pět, skrocení zlé ženy, proces. Dobrý, hele, všechno tohle si můžeme říct něco k tomu. Skrocení zlé ženy, bylo nás pět, skrocení zlé ženy, otec Goriot. Hele, dobrý. Kdo chytá v žitě, taky dobrý nápad. Filozofskou historii bych radši nedělal, Jiráska se bojím. Um, tak co tam bylo nejvíc? Bylo nás pět, ne, zhruba, mně přijde zatím. Tak můžeme začít, bylo nás pět, a pak uvidíme, co bude dál. Já jsem si chytře pročetl o sociální sítě a podíval se, co tak jako nejvíc jste po mně chtěli. A takže jsem si k některým těm knížkám, který jste si žádal nejvíc, tak jsem si k tomu vypsal aspoň, aspoň jména postav nebo něco takového. Um, ale u některých hold budu muset improvizovat. No. Takže opět, jak říkám, nečekejte ode mě dneska můj typický pomalý profesorský projev. Bude to větší daleko jízda. Takže bylo nás pět. Um, a jinak samozřejmě ptejte se potom, já vždycky vám k tomu něco řeknu a pak se ptejte. Jo, takže bylo nás pět. Tady si myslím, že platí, že pokud jste viděli seriál, tak máte celkem jasnou představu o ději. Jo, ten seriál je podle mě dobrý. A, a taky myslím, nejde tu ukázku nepoznat. Jo, pokud vám, že dají vám ukázku té maturity, bude to bylo nás pět. A jako na 99% se tam setkáte s někým z legendární dvojice, nebo z legendární teda pětice, že je Harantu, jménem Péťa Bajza, Antonín Bejval, Eda Link, Zilvar z Chudobince a samozřejmě Čeněk Jirsák, kvůli kterému mi neustále někdo omylem nebo i naschoval říká Jersáku. Nevím, kolikrát jsem dostal e-mail, vážený pane Jersáku, to je jedno. <coughs> a ne nedělejte to, neříkejte mi Jersáku, dostanete ban. No a těchhlech pět um, protagonistů, dejme tomu Kemling, Zilvar, Schrubince a tak dál, um, tak prostě oni dělají to, co dělají děti v jejich věku, že jo? Takže bojují proti jiným partám děcek z okolí, snaží se vyloupat do kina, aby nemuseli platit za lístky a něco podobného dělají s cirkusem dlouhodobě se potýkají se starým protivným úředníkem, panem Feistem. To taky znáte z toho seriálu, že jo? To, Pán Feist, Burta z Blajs koupil koninu pro celou rodinu. Jo, a i když tady se nakonec ukáže, že ho vlastně mají docela rádi toho Feista, a podobně se pak trochu přátelí, ale spíš hejtují, že je s malým otakárkem, což je synek z kapitalistické rodiny a má zakázáno se s těmi plebejci chlapci stýkat. A asi nej nejzajímavější a trošku závažnější je ta kapitola že jo? ze závěru knihy, kdy má Péťa Bajza, vypravěč a protagonista onemocní a v horečkách se mu zdá o tom, že cestuje spolu s těmi svými kamarády do Indie. A to je zase ovlivněné tím, že vlastně ten jeho tatínek má koloniál, koloniál Bajza a dováží tam to zboží z exotických krajin. Že? A podle těch reklam <kly> on má potom vždycky ty halucinace o o bylo nás pět. Jak je to s členitostí děje, v bylo nás pět? Normálně to je to chronologické vyprávění. No a počkej, co bych vám mohl říct uh, k těm rozborům. Jazyková stránka, že jo, tu bychom si vždycky měli říkat. Um, a to je celkem zajímavé, že v bylo nás pět, tam vlastně se projevují prvky východočeského nářečí. Jo, a mimochodem východočeským nářečím se mluví i u mě v rodné Olomouci. Takže kdybyste chtěli, tak vám můžu na požádání předvést autentickou východočeštinu kterou se mluví to, kterou se mluví v Bylo nás pět. Ale obecně, že to, funguje tak, že to jsou dvě hlavní, dva hlavní znaky východočeského nářečí, je to, že dáváme úplně všude to takzvané protetické V, že před O na začátku slova dáváme V, Vždycky v okno a otevřít dveře, vylít volej a tak dál. A druhý máme dokonce specifický ten specifický zvuk, konzonant, který k tomu se říká bilabiální V, Jo, protože byla by, ale to znamená, že používáte obarty. rty. Jo, normálně, když používáte V, tak použijete jakoby horní rty a spodní red, takže V, ale ve východočeském nářečí se říká V, že takže Prauda, Mrkeu, Polijuka, Polijuka zmarkují a tak dál. Kjutli, lebo to jedná se o hanáčtinu, nebo je to něco jiného, to není, to není hanáčtina. Tady tím nářečím se mluví na Litomyšlsku, na, Vysok na, vysokomícku, kolem Vysokého mýta, částečně v Podkrkonoší a v Hradeckém, v Pardubickém kraji, dejme tomu. <kým> Ale dobrý, takže tohle tam můžete najít jako dialektický prvek, to se vyskytuje hodně často. No a taky, že ten humor bylo nás pity do velké míry postavený na jazyku. Jo, právě na tom, že lidi v Litomyšli, nebo v Litomyšli se to odehrává, myslím v Rychnově nebo kde, <kým> Počkej, jsem to úplně zamotal, protože já jsem mluvil o Litomyšli. Protože někdo, do, protože někdo do napsal, co Litomyšl more. Nemluvil jsem o tom jazykovém humoru, že jo. Že ono je to hodně vystavený na tom, že ty kluci, hlavně ten Péťa Bajza, že se snaží napodobovat jazyk dospělých. A to se taky pamatujete minimálně ze seriálu, že? Že on, jak, jak se snaží předstírat, že, mlu, že je dospělej, ten Péťa Bajza, nebo, nebo se chov, že se chová jako dospělej, tak prostě napodobuje řeč těch učitelů a svých rodičů a tak podobně. Že na, na, tom je do velké míry fakt vystavěný humor tady v tom. A co ještě se vždycky chce u Dobový kontext, že? Um, hele, tam je celkem zajímavý to, že to dílo vzniklo za války, ale přitom uh, nějak nereflektuje děsivou současnost, ve které tu Poláček to dílo psal. Že a víte, jak, jak, Poláček dopadnul za války. velice špatně. Ale zároveň ta válka se do toho díla nějak neproniká. Že jo? Um, je to v podstatě idylický text, až na, tu až na těch pár závěrečných kapitol s, s, tím, kdy ten Pétě onemocní. No to vlastně to tež, o tom jsem mluvil třeba v epizodě o Saturninovi, že Saturnin taky vznikl za války, ale um, že prostě um, se do něj vůbec ne, nepro, nepromítá nějaká to, ne, nepromítá nějaká uh, tragika války, jo. takže Poláček a Jirotka v tom, tohle mají podobný. A mimochodem, on Poláček, říkal si mi to je idylický, že jo, ta knížka, ale. Čekej. Dan mi píše, že mám dát F10. Kde? V OBSku nebo, nebo někde jinde? Hmm. A než to, to, než to, než mi Dan napíše, co je špatně s tím, s tím streamem, tak pokud mě slyšíte, tak aspoň dopovím teda, že jsem říkal, že Poláček obvykle jako hodně kritizoval maloměsto, maloměšťáctví, ale tady to je jedna z mála jeho knih, ve kterých to, ve kterých <kým> vlastně se vůči tomu maloměstu staví ještě relativně laskavě, i když taky poukazuje na tu problematiku Já, že o toho pokryteckého maloměšťáctví. A mimochodem, když už jsem mluvil o tom, že um, že uh, tam jsou i nějaký podobné znaky za Saturninem, jakkoliv ty knihy odlišuje strašně moc věcí, že uh, tak ještě s tím Saturninem mě teďka napadá, že spojuje bylo nás pět i to, že podle mě je to prostě jenom zkrátka dost dobře napsaná humoristická knížka. Že to není žádné velké umění, které by vyžadovalo nějaké složité analýze a interpretace, takže... Takže se od toho asi můžeme pustit, nebo od toho můžeme jít dál tak co tady píšete, stream vypadá dobře, žádný problém nevidím, jo, protože on mi Dan jenom dával najevo, že vlastně jsem vás měl upozornit, že pro nás můžete hlasovat fanky tě podcast roku. Jo, takže uh, nevím, jestli pod videem odkaz na to, nejspíš jo, ale, ale hele, úplně v pohodě, prostě kliknete na to, napíšete, že jsme nejlepší podcast na světě, zase o to odkliknete, takže, takže pohoda. Sára Pávová bude záznam na YouTube, ano, bude záznam na YouTube. Filip Houdek, já akivadlo. Ale jako já úplně nevím, jak se mám orientovat v těch vašich žádostech, protože se mi dost těžko dělá nějaký výběr toho, o co si říkáte nejvíc. Ale prosím, k bylo nás pět, jaký byli autorovi současníci, se ptá Ban Bín. No tak on žil za první republiky, že jo? Ale uh, Poláček se řadí do té kategorie autorů kolem Karla, Čapa, kolem Karla, Čapka, že ty pragmatický autoři, nebo ty autoři, kteří byli nějak napojení uh, na hrad, na, uh, na, prezidenta Masaryka, že Takže... Jo, říká se liberální autoři někdy, pragmatičtí autoři, demokratičtí autoři a tak dále. Dominika Filipová, romance pro křídlovku, romance pro křídlovku je na Patreonu a zadarmo. Tady se stačí na Patreonu proklikat. Uh, zkrocení zlé ženy, to tady vidím celkem často. Um, noc na Karlštejně, tady vidím taky celkem často. Udělej anketu, to nevím, jestli se dá dělat. Um, dobrý, tak můžeme vzít třeba zkro zkrocení zlé ženy, nebo, nebo tu noc na Karlštejně. Já mám akivadlo. Ale dobrý, jo, já, si, já, se já si napíšu jenom poznámky co tady zatím, co mi zatím přijde, že chcete nejvíc, tak zkrocení zlé ženy. Já má a kivadlo. Noc na Karlštejně. Dobrý. Proces, jak jsem vyhrál válku. Jak rozebrat umělecký text, to nebudu dělat. Tohle je literární kanál. Otec Goriot dobře, taky můžeme podívat. Uh, utrpení mladého Vertra, to psalo celkem hodně lidí na to. Na, na YouTube do komunity. Utrpení Vertra. Uh, Robinson Crusoe, Gilgamesh, Gilgamesh, OK. Gilgameshe chcete? Hele, dobrý, můžeme udělat Gilgameshe. Uh, král Krysa, král Krysa se mi nechce dělat. Ale můžeme to udělat tak, že začnu rozebírat takové ty věci, co chcete nejvíc a potom se asi začnu pomalu věnovat dalším tématům. Další jama a kivadlo. Proměna. No to je zrovna ono. Les Spice Maltot. Proměnu mám zpracovanou. Toto přesně dělat nebudu dneska, když na to je video. Něco od Cemermanů. OK, Cemermany bychom si nějaký jako mohli udělat, jo, ale... Hele, dobrý, pojďme po pořadí. Uh, já udělám třeba to zkrocení zlé ženy, to mě přijde, že tady říkáte celkem hodně. A uh, potom můžeme pokračovat. Bídnici jsou celkem často, mi píše mod. Patrik, tak to si taky zapíšu bídníky. Uh, Bídnici, Sofina volba. oh, Johnny Freedom. Uh, jak zabít ptáčka na nice Girl. O oh, je, to mi dáváte. Hmm. Hele jako díky za ty, díky za super chaty, ale... Mm, dobrý, napíšu si to. Napíšu si šabachu v kontext. Šabachu v kontext. A napíšu si, jak zabít ptáčka. Dobrý. A dostaneme se k tomu velice brzo. Jako jak, jak zabít ptáčka, nice girl, uh, nevím úplně jistě, jestli k tomu dokážu něco pořádně říct. Protože to je Harper Lee, že jo? jo? no, jako asi jo, asi něco k tomu pak řeknu. Ale co jsem říkal, že začneme tím Shakespearem, že uděláme... Čekej, co to bylo za Shakespeare? Za ještě píšete na to, taky máme, myslím, videa nějaký. Sofinu volbu taky můžeme udělat. Um... Jo, skrocení zlé ženy, ten mám napsané jako první. Dobrý. Ale tak já to radši asi budu brát všechno hodně rychle, uh, abychom to stihli co nejvíc. Myslím, že je lep, lepší, než uh, kdybych, se, kdybych vzal jenom nějakých deset knížek a mluvil o nich to. A jo. No výborně, takže skoro se že to mě těší. Konečně Shakespeareva komedie, to je hrozně vzácný, protože lidi se vždycky berou k maturitám Hamleta nebo Roma, Julie a další tragošky. Přitom Shakespeare má jo, skvělý komedie i historický dramata. A zároveň se na to můžeme ukázat i nějaké další znaky, typické znaky divadla té doby, že? Takže, mimochodem zajímavost, v originále se to jmenuje vlastně skrocení saně, ne skrocení zlé ženy. Ale holce nám ustálel uh, tady ten překlad, no. A chci říct, že v překlad, ale to je blbost. Kdy to musel přeložit ještě někdo před sládkem. Takže nejspíš ne. Mm, pokud víte někdo, napište to do chatu. Tak a uh, pokud jde o děj, tak to se odehrává v Padově v Itálii. A tam je jeden kupec, co má dvě dcery. Uh, Bianku, to je takové zlatíčko. A pak má ještě Kateřinu, ale Kateřina to je ta zlážena. žena. No, ona se ráda hádá, a je povýšená, arrogantní a tak. No ale protože je starší, tak od ten otec se chce prodat dřív než tu Bianku. Možná taky proto, že ví, že to bude o dost těžší než, než s Biankou, provdat tu zlou Kateřinu. Um, a No, takže prostě taky se jich chce zbavit, že jo, té Kateřiny, ten otec. A do města přijede nějaký bohatý šlechtic, Petručio, a tomu se Kateřina líbí, ale že jo, vadí mu, jak je zlá. Tak se je rozhodne skrotit, proto se to jmenuje skrocení zlé ženy. Já to se mu podaří, v podstatě se k ní chová naprosto odporně, nedávají ani najíst a tak podobně. A ještě díky tomu, že se k ní takhle chová a že z ní teda udělá tu poslušnou vajfu, tak díky tomu vyhraje hodně peněz, protože se s někým vsadil, že to dokáže. A co je ještě důležité ohledně toho děje, je to, že celá ta hra je divadlo na divadle. No, tohle se myslím často zapomíná zmiňovat. Kde to vlastně začíná tím, že nějací páni najdou opilého chlapka, nevím, jak se jmenuje ten opilec, myslím, že má anglický jméno, a rozhodnou se vlastně udělat na něj prank, udělat si z něj srandu a předstírají, že ve skutečnosti, předstírají před ním, že on je ve skutečnosti boháš a šlechtic. Jo, a jako dávají mu tam hostinu, pořádají a právě tam udělají divadelní představení příběhu o Petručevi a Kateřině. Jo, no, takže tohle je něco, čemu říkáme uh, divadlo na divadle. A než budu pokračovat, Daniel Kajefere, díky za pade, uh, nedal bys Panu a Cikána? Proboha, já ani Pana a Cikán. To jsou jako dvě knihy zvlášť, nebo... Počkej, já se, já se rychle podívám na Google. Pana a Herbert Lawrence, povídky. No ale to bych nedal, jako když tak když tak si dej refund. <laughs> ale každopádně <coughs> ještě bych měl říct něco, že jo o tom skoro zláženy. Hmm. jo, no možná jako zase nějakou zajímavost a sice, že pokud jde o vyznění té hry tak už se vlastně staletí debatuje o tom, jestli ta hra je že jo, sexistická no šovinistická no, samozřejmě je to o tom, že tam je strašně zlážená a ten hodný muž z ní udělá dohodnou ženu, že. A, a ono obě strany spodu mají celkem dobré argumenty, že zastánci za té sexistické teorie říkají, že to je klasický případ příběhu, kde musí neposlušnou ženu skrotit a ukázat její místo rozumný muž um, s tím, že to její místo je samozřejmě v kuchyni, ale zase jiní teoretici říkají k tomu, že celá ta hra je braná jako obrovská nadsázka, já to udůvodňuju právě tím intrem, jo, s tím opilcem, který se domnívá, že je šlechtic. A že naopak vlastně Shakespeare prostřednictvím té hyperboly kritizoval předsudky týkající se postavení chování žen. Jo, jako konec konců opět, celá komedie téhle době je do velké míry vystavěná na, na kostýmech jo, a na předstírání a omylech. Jo, když teda Petručeho se nám může jevit jako nějaký domácí násilník nebo vyloženě tyran, ale my jako diváci víme, že i tato jeho role je jenom kostým, že to předstírá v domění, že tím Kateřině pomůže. Že on si dal Shakespeare fakt záležet, aby ji vykreslil jako totálně nesnesitelného člověka. Jo, a nikoliv, nikoliv nezbytně um, ženu. Prostě nesnesitelného člověka. Hmm. Tak a ještě něco, co k tomu můžu říct. Hmm. Jo, a další věc ještě k tomuhle je, že... Já jsem tohle zmiňoval, myslím, ve videu o Macbethovi, ale... Ono, když už mluvíme o postavení žen v Shakespearevě době nebo v Shakespeareově díle, takže jo, říkal jsem Macbetovi, že hlavním paduchem té hry není sám Macbeth, a že to je jeho, jeho manželka, která ho kontroluje. A ono v podstatě i to, že z ženy uděláte hlavního paducha, je svým způsobem pokrokové na svou dobu, i když se to zdá kontraintuitivní. Jo, a to tež něco podobného dělá Shakespeare ve skrocení zlé ženy, že, jo? že on z té Kateřiny udělá nesnesitelného člověka, ale zároveň jí vlastně dá dost charakteru na to, Uh, aby my bychom je mohli chápat nějakou, jako nějakou plnou postavu jo? a ne jenom nějakou karikaturu ženy. Jo? Takže tak. Um, dobrý. A ještě bych měl říct něco k jazyku nebo k něčemu takovému. No, hele klasika. Z části je to psané to. Je to psané blankverzem, To znamená pětistopým jambem. Um, a, ale zároveň si dávejte pozor na to, že se to netýká celého díla, jo? že se to týká jenom některých částí. Ono hodně lidí si myslí, že když dostane ukázku z Shakespearea, takže to bude vždycky blank verse, ale není to blank verse. Spočítejte si, kolik to má stop a jestli se to rýmuje a tak podobně. A, a jazyková stránka, jo jako vždycky u Shakespearea, ta hra je plná různých básnických jazykových prostředků, hlavně různé metafory, přerovnání ironie, expresivní výrazy, zdrobněliny nebo augmentativa. Je tam spousta slovních hříček, často nepřeložitelných, jak se překladatelé snaží, jak se, jak se snaží. Jo, ale dobrý, půjdeme dál. Mm, každopádně opět díky všem za superchat, Daniel Kajfer. Hele, můžeme to udělat tak, pro ty z vás ze superchatu, na který se dneska nedostane, že já to tady, já, mě to tady YouTube studio ukazuje, a pokud se na vás dneska nedostane, co jste super čet, tak já zase napíšu vaše jméno a můžeme udělat stream ještě zítra nebo v úterý, jo, nevím, jak, jak se vám to hodí. A tam bych vám, jo, já bych si zapamatoval, jak se jmenujete, vy jenom na mě mávnete v chatu, že, že jste tady a já vám to udělám, jo? Protože co tady zatím píšete? Bedřich Bridel, Jakub Hadač, hmm. Bedřicha Brídla, o tom mluvím, celkem rozsáhle v tom videu o starší české literatuře, kde to má asi, hodinu, jo celý to video má asi hodinu a půl, ale Bedřicha Brídla tam zrovna celkem rozebírám. Takže když se v tom trošku pohrabeš, a možná tam potom někdo i hodil timestamps, aha. A prima sezóna, dobře, to si můžeme udělat. Danis Miřický. Je ptiško od Diderota, bože. Je od Diderota, jsem si psal někde, ale Hele, dobrý. Je ptíšku od Diderota, když tak um, uděláme zítra nebo, nebo, v úterý. Ale dobrý. Co mi tady píšete dál? Hele, pan moderátor mi říká, že celkem hodně píšete bídníky. Na ty se můžeme podívat. Kavka na pabřeží tu dělat nebudu, ale mohl bych udělat asi dřevonorský. Um, Hmm, takže zkrocení zlé si škrtám a uvidíme. Robinsona, Kafka na pobřeží. Ten Robinson se opakuje taky celkem hodně. A o to jste si psali i na internetu. Eliška Vaníčková, Pygmalion, Pygmalion mám už zpracovaný, společenstvo prstenů mám jakoby tolky na Komu zvoní hrana, Oliver Twist. OK, přijde mi, že teďka tady celkem převládá ten Robinson Crusoe, takže toho si můžeme dát. Penze od Hitlera, to píše furt ten samý člověk, nebo tolik z vás chce penze od Hitlera? Denemarkovou. Bych se celkem divil. Ale, ale dobrý, no. Fajn, uděláme Robinsona Cruzo a potom se zase posuneme dál. Já se budu pokoušet jedním okem monitorovat chat a druhým okem mluvit, ale já nemůžu mluvit, když se dívám na chat. Je. Takže počkej, Robinson Crusoe. Jej, to je skvělá oslava imperialismu, kolonialismu a bílé nadřazenosti. Ale okej, okay. takže autor byl Daniel Defoe, o kterém toho příliš nevíme, jelikož to byl nejspíš pěkný podvodník. On o sobě šířil různé smyšlené historky. No, že je to nějaký tajný agent a takovéhle věci a myslím, že jsem někdy četl, že... <coughs> že i skončil nějak v kládě nebo ve vězení kvůli nějakým podvodům. Takže o Defoe toho moc nevíme, uh, ale žil někde na přelomu 17. a 18. století v Anglii a... a, v té době se knížkám často dávaly o dost další názvy, než by bylo nutné. Takže ta kniha se jmenuje Život a zvláštní a podivná dobrodružství Robinzona Crusoe. Uh... Počkej, Jakub Kabelka, přihazuju drobák za vaši práci, kdyby byl uh, čas, prosil bych o dobití severního pólu. Hele jo, dobrý, hele, dopovím toho, dop dopovím Robinsona Kruzo a napíšu si tady do poznámek, že máme udělat severní pól. Ono toho Zimmermana si stejně píše hodně lidí, takže to, uh, takže tak, dobře, severní pól, ale kde jsme byli? co jsem říkal, jo, jak se ta kniha jmenuje celým jménem, to je jedno, prostě Robinson Crusoe. A žánrově se to většinou považuje jednak za fikční autobiografii, jo, tedy nějaký smyšlený vlastní životopis postavy, určitě znáte víc takových příběhů, a jednak je to taky de facto vlastně zakladatelský text žánru, jo, který se po něm pojmenoval Robinsonáda. Jo, což je příběh o nějakých hrdinech, kteří se ocitnou v obtížné životní situaci a musí se s ní nějak vypořádat. Jo, skoro vždycky bez nějaké větší pomoci ostatních postav. A nemusí to být nezbytně stroskotání na opuštěném ostrově, ale třeba taky cesta balonem. Nebo ve sci-fi knížkách, že já jako děcko si pamatuju, že jsem četl běhounka hodně. tak tam taky, tam třeba jde o nějaké, že o stroskotání ve vesmíru, nebo nějaká cesta nefunkční vesmírnou lodí. No a trošku přeneseně můžeme za Robinzonádu považovat, že jo, nebo za Robinzonku považovat i nějakou dívku, která přijde o rodiče a musí si v životě sama poradit. narážím samozřejmě na knihu Robinzonka od Marie Majerové. A pokud jde o příběh Robinzona Kruzova, tak to myslím všichni znáte, že ty kontury. No tedy, že Robinson je námořník a odrokář, to se neví, a který z na opuštěném ostrově a s tím, že na rozdíl od některých adaptací velká část děje zahrnuje i vlastně dobu před tím, než Stroskota. Jeho vzpomínky na mládí nebo na nějaké dřívější výpravy. Třeba na to, že ho jeho bývalý zaměstnavatel proklal, že, že Stroskotá a bude muset zůstat sám na takovou dobu, kolik mu bude let, nebo něco takového. Ale tedy kniha obsahuje, neobsahuje jenom příběhy z toho opuštěného ostrova, ale obsahuje samozřejmě mnoho příběhů z opuštěného ostrova. A tam postupně teda sledujeme, jak Robinson díky té své vynalézavosti a chytrosti si zlepšuje vlastní životní podmínky. No, že dokáže si vyrobit stále lepší jídlo a bydlení, sežene si i kamaráda, černocha jménem Pátek, kterého zachrání před kanibaly. A ve stroskotané lodi najde taky živého psa. Jo a postupně pátek s Robinsonem zachrání i další lidi. Černé i bílé a po mnoha komplikacích se Robinson s Pátkem vrátí zpátky do Anglie. Jo? A teď už si úplně nepamatuju, jak to bylo, protože ona existuje i převyprávěná verze od plevy. Ono se to uvádělo jako překlad, jo? ale ono je to převyprávěné. A pokud si pamatuju, tak u plevy v té české verzi si Pátek s Robinsonem společně založí firmu, ale v originále se zpátka stane stane jeho služebník. Ale tohle nevím úplně jistě. Ale dávalo by to smysl, vzhledem k tomu, že Robinson se celou dobu projevuje jako zrádné rasistické hovado, které vůbec nepřikládá žádnou hodnotu životům barevných v uvozovkách lidí. On tam tuším v jedné z těch vzpomínek i říká, že ho když se zachránil nějaký otrok výměnou za svobodu, ale on ho pak stejně zradil toho otroka a znova ho prodal do otroctví. takže... Ale obecně dávejte si pozor na to, že ta česká verze je trošku jiná než ta verze originální. A formálně a obsahově, hele, je to osvícenský roman. Tedy, jak už jsem říkal, je z něj velice patrné osvícenské povýšenectví. Pocit nadřazenosti Evropanů, jo, nebo pocit nadřazenosti jejich nad ostatními národy, nad těmi takzvanými divochy. Že jo. <kly> a zároveň ale obsahuje i dlouhé úvahové pasáže ta knížka. Tématem můžete říct, že je souboj člověka s přírodou, s tím, že člověk vítězí právě díky té své osvícenské chytrosti, praktičnosti a šikovnosti co by na to asi řekl stařec a moře, na vítězný souboj, starce s příro... na vítězný souboj člověka s přírodou. Jo, a důležitou roli má i křesťanství, protože Robinson jako správný kolonizátor že jo, se snaží konvertovat i toho očividně pohanského pátka na křesťana a recituje mu pasáže z Bible. Jo, dokonce kniha obsahuje ale i ekonomické pasáže. Jo, Robinsona milují různý že jo, libert... libertariáni nebo zastánci rakouské školy a podobní srandisti, kteří se snaží na Robinsonovi ukazovat výhody kapitalismu bez regulace, ale Tohle už asi u maturit nemusíte říkat. A pokud jde o nějakou interpretaci nebo poentu, tak mm, já se nejsem úplně jistý, jestli je to myšlené jako kritika kolonialismu a biologického suprematismu. Jestli vyprávěč ty koncepty kritizuje tím, že ukazuje Robinsona jako celkem zrádného člověka. I když nepochybně chytrého, ale přeci jenom zrádného. A nebo jestli je to naopak uh, oslava kolonialismu. Snaha ukázat nadřazenost té, toho civilizovaného, osvíceného křesťana, tak jeho nadřazenost nad divochy kteří jsou hloupí a pověrčiví a zbabělí a kanibalové. Jo? Tak, je, tak, jako tak rozhodně je, to, je ta kniha pěkným svědectvím doby, ve které vznikla. Jo? Takže můžete se podívat i na, na, moje videa o pirátech a o postkoloniální kritice. Tam se o, k tomu vyjadřují dost podrobně. I když je mi jasný, že teď před tam asi nemáte čas a ani chuť na ty moje půlhodinové video ese, které jsou určené spíš středoškolákům. Ale dobrý. <coughs> Každopádně, co tu máme za superchat? Takže děkuji všem. Aleksandr Polanský, 100 děkuji. Mohl by se rozebrat proces? Píšu si. No dobrý, hele, asi to budeme muset udělat takže lidi, co posílají prachy, tak budou mít přednost. Jo? Takže trošku změní, změníme pořadí. Tedy co tady máme na superčetu? Kaja, Sofina, Volba. Sofina, Volba. Uh, Aleksandr Polanský, proces. Teď tam jsem si psal dobytí severního pólu, Šabach, hovno hoří. Hele, hovno hoří je prostě to, to je prostě, jsou pelíšky takový trošku jiný. Ale dobrý, když tak ve druhé části se k tomu dostaneme. já se potom třeba v 6 dám tři minuty pauzu, skočím se na záchod a pro pivo a pak budeme pokračovat. Ale dobrý, takže zatím tady mám ze chatu proces dobytí severního pólu a sofinu volbu. Tak já nevím, čím mám začít. Možná bych asi začal tím Cimrmanem, a s bych asi začal, protože mně přijde, že na sociálních sítích, když jsem se vás ptal, co mám udělat, tak hrozně moc z vás si psalo od Zimmermana. Ale úplně nevím, jako proč. Hmm. Ale dobře, no. Tak řekneme si obecně něco o Simmermanovi a ukážeme si to na dobytí severního pólu. No, to je, to je, myslím, docela dobrý nápad. A jak říkám, hele, očividně, těch dotazů je strašně moc. Myslím si, že dneska ani nestihnu rozebírat, rozebrat všechny lidi, co by posílali superchat. Takže vás se nechám buď na zítra nebo na úterý a no jako jestli to bude takhle, tak si budu muset dělat ty streamy každý den, ale Ale dobrý. Jára Zimmerman, jak se moc nezdržuju. Takže divadlo Jára Zimmermana je autorské divadlo, jedno z nejpopulárnějších v České republice, že jo, ne, nejpopulárnější bych skoro řekl. A bylo založený někde na konci 60. let, možná přímo v roce 68, funguje dodnes, i když původní sestava bohužel postupně umírá. A autory většiny her byly to, byli Ladislav Smoljak a Zdeněk Svirák, kteří skoro všechno napsali společně. Obvykle se ji alternovali v hlavních rolích. No. A ono to původně začalo tím, že Karel Velebný, oni z něj pak dělali Svirákova bratrance, to není pravda mimochodem, že Karel Velebný v rozhlasovém pořadu, který se jmenoval Nealkoholická vinárna u Pavouka, tak tady v tom rozhlasovém pořadu on nahlásil, že ve vesnici Liptákov že tam objevil pozůstalost génia jménem Jara Zimmerman. Jo? A víte, jak to bylo potom. Jo? ze začátku to divadlo Jara Zimmermana, úplně v počátcích, mělo to, mělo hodně rozdílný, hodně rozdílnou sestavu než dneska. Oni tam, praco oni tam na tom dělali i, i jiný lidi než S Smoljak a Svirák, ale Smoljak se Svirákem se potom od nich, od nich odtrhli a ta druhá skupina, ona pak měla vlastní pořad o Cimmermanovi, ale ten prostě nikdy nebyl tak strašně uh, populární jako to divadlo Járy Cimrmana uh, z Deníka Sviráka. Uh, a oni postupně teda začali tvořit hry, myslím, že první jejich společná hra byl Akt, Nejsem si jistý, jestli nenapsal sám Smoljak nejdřív. Ale jo, naprostá většina her divadla Jary Cimmermana, autorská dvojice uh, smoljak Svirák. Myslím, že domácí zabíječka je, není od nich, to je jediná. A oni už ji stejně přestali hrát. A ty hry mají skoro vždycky dvě části. Jo, 95% případů. S tím, že první část je vždycky parodie na vědeckou konferenci. Jo, kdy ti herci jednotliví, jo, Weigl, Smoljak, a další, tak oni vlastně přednášejí svoje údajně vědecké objevy z života a díla Jára Zimmermana. A většinou to nějak souvisí s divadelní hrou, která tvoří druhou část představení. Jo, takže prostě, pokud máme vyšetřování ztráty třídní knihy, což se odehrává ve školním prostředí, tak oni v tom semináři dělají vlastně fiktivní vědecké příspěvky o tom, co Jára Cimmerman dělal za pedagogickou činnost. No a pokud máme. <coughs> nevím, záskok, což je hra o dramatu, jako o divadle, tak tam zase i to, jak Jara Zimmerman, jak on vlastně provozoval svoji vlast, vlastní tu, svoji vlastní divadelní společnost. A pokud jde o dobití Severního pólu, opět máme tam nějaké ty fiktivní vědecké přednášky. Tuším, že tam třeba mluví o tom, jak Zimmerman dělal ty živé obrazy, že, že vlastně organizoval lidi do skupin, které pak fotil. A, a obecně ve hrách Jary Cimromana platí, že oni tématizují um, období pozdější fáze národního obrození. Jo, a zároveň ty autoři, Smoljak, Svirák, oni často míchají reální historický fakta s fikcí. Jo, to znamená, že samozřejmě divadlo Jary Cimromana je, je legrace. Jo, je, to, je to fikce, je to parodie do velké míry tak se nemůžu vzpomínat na to slovo, které tu vystihuje úplně nejlíp. Mystifikace, že jo? mystifikace. To znamená, že vy předstíráte o něčem, že to je pravda, ale zároveň tam ukrýváte nějaká vodítka na to, aby diváci mohli odhalit, že to pravda není. Jo. a... jo takže oni kombinují historický fakta s fikcí, to je krásně vidět třeba ve hře České nebe, a ukrývají do těch her různé narážky, jo, na historické události nebo na skutečný umělecké díla v dobytí severního pólu, abychom zůstali u toho. Tam se třeba projevuje tím, že když ta hra skončí, že jo, tak on tam říká a o den později dorazila na severní pol výprava. Teďka nevím, jestli to byl Nansen nebo jestli to byl Píry, který z nich objevil, který z nich první došel na severní pol. Jo, ale že, že, prostě do těch her ukrývají různé narážky na skutečně historické události, ale kombinuje je s mystifikací. Takže na vás jako na divácích vlastně je to, abyste odhalili, co je pravda a co pravda není. Mimochodem, tak jsem se podíval do četu a vidím, že Natálie Šošková píše Robinson Crusoe. Právě jsem ho rozebral. Přetoč si to, když tak. Tak. A, ale to, tohle o čem teďka mluvím? Tady to kombinování uh, fakt a fikce a různé narážky na ostatní texty. Jo, opět, už tu pravidelně diváci tušíte, co se budu snažit říct. Uh, divadlo Jáde Smrmana v podstatě do nějaké míry naplňuje premisu postmoderního umění, pokud chcete dobový kontext. Jo. A to, to, tohle se děje i tím, že ty hry jsou na jedné straně prostě zábavné a pochopitelné úplně pro každého. I pro řadového diváka, pro prostě nadšence. Ale zároveň je v nich ukrytá strašná spousta celkem hlubokých odkazů, jo, které dokážou odhalit a pochopit už jenom odborníci nebo vyložení nadšenci zaměření na daná témata. Takže nevím, pokud máte rádi, dejme tomu operetu a pustíte si hru Hospra na Mítince, tak tam určitě objevíte strašnou spoustu různých... Uh, uh, detailů, které my, jakožto lidi, kteří úplně nemilují um, operetu, které my tam prostě neuvidíme. Uh. Uh, Radek Hegenbart píše, že do nich po nich dorazil Píry. Ok, Tak Píry to bylo, děkuji. Uh. Jo, a zároveň opět, pokud máte rádi hosp operetu, hos na Mítince, pokud vás zajímají pohádky a folklor, najdete strašnou spoustu různých odkazů uh, v dlouhém, širokém a krátkozrakem. Uh. A očividně, naprosto dominantní humor v divadle Jádice Murmana. ale abych se teda už přesunul k tomu dobytí Severního pólu, tak zrovna dobytí Severního pólu je hra, která má i nějaké svoje vážnější části. A e, dobytí Severního pólu je zkrátka o tom, že skupina nevím, pěti nebo čtyř českých otužilců se rozhodne dobít Severní pól, že mají tam náčelníka, to je takový vážnější muž, který se snaží je všechny dřet pohromadě. Mají tam učitele, což je stereotypní učitel, který je učí zpívat písničky na povzbuzení, že polární noc má zvláštní moc a tak dál. No a zajímavé je, že s nimi ještě taky silák Varel Frštenský, což tedy na varalovi Frštenském pěkně vidíte, jak míchají tu realitu s fikcí, protože on, Varel Frštenský měl být bratr nějakého slavného zápasníka a to je skutečná historická postava, ten zápasník Frištenský. A on měl být hrozně silný. A opět do bytí severního polu, nebudu vám říkat celý děj, já si myslím, že to většina z vás zná a je to i na YouTube, ale zkrátka poenta je, že oni nakonec na ten severní pol dorazí, potom co projdou strašnou spoustou příkoří a náročných nějakých situací, ale dorazí tam jako první, až teda den po nich dorazí píry, jak jsem se dozvěděl z četu, ale nakonec ve své vlasti se k tomu nepřiznají, jo, protože říkají, že by ta sláva připadla nenáviděnému Rakousku. Jo, na tom jednak pěkně vidíte to, co jsem říkal, že divadlo Jády Mormana hodně pracuje s, s, tou pozdní fází národního obrození, že tam je velká ta obrozenecká nota v tom, ve všech těch hrách, i když je samozřejmě často parodovaná nebo zlehčovaná. A to jsem ještě k tomu chtěl říct. Jo, pokud chcete říct takový ty klasiky k maturitě, prostě struktura a tak. Hele, jazykově je tam hodně germanismů. Um, to je tak opět ve všech hrách divadla Járy Cimrmana, Jsou tam i vulgarity. Nevím, jestli to můžu ocitovat. jestli mě teďka YouTube za to neto, nedemonetizuje ned ned ten stream, že jo, ale takové to legendární do Prahy, do Podolí, do lékárny, do prp. To je mi smutno. No, takže i vulgarismy jsou celkem časté. Obecně si myslím, že divadlo Jádec Mermana je úplně geniální příklad toho, jak správně používat vulgarismy. Jo, že oni celkem často v těch hrách mají sprostá slova, ale vždycky, když to udělají, tak, tak to tam prostě sedí jak prodal na hrnec. Hmm. Tak a hele, ještě když tak, kdo to chtěl, to, toho, to severního pólu. Jakub Kabelka nebo kdo. Když tak se ještě napiš, jestli k tomu mám říct ještě něco, jestli tě něco zajímá. Ale jinak už se pomalu začnu dostávat k dalším těm. A teď mi zase dejte minutu čas a já si přepíšu lidi, co si psali v superchatu. Takže osud člověka. Pak tady máme vesmírná Odisea. To Klárka, to to nevím, jestli dám. Uh, s Bohem armádo, proč ne? Mm, Matyáš Bohuška. Mohl byste prosím poho pohovořit o kytici? Hele, dobře, dal si to, dal si superčet, tak můžu pohovořit o kytici, ale řekni si to konkrétně, protože na, na, kytici jsem dělal video už, minimálně jedno samostatný. Takže si napiš ještě, co o ní chceš slyšet. Když tak prosím tě, Patriku, jestli můžeš, tak co mi napíše Matyáš Bohuška, tak mi pošle, jo? Já, já už to tam potom neuvidím v tom četu. Uh, co dál, Klára Vicanová, Labyrinth světa a ráj srdce. Hele, můžu udělat Labyrinth světa a ráj srdce, ale je na Patreonu zadarmo. Když se projdeš Patreonem, trošku se tam pohrabeš těma podcastama, tak tam najdeš Labyrinth světa a ráj srdce. Takže bych to možná... Jako, nechám si to tady v pořadí, ale budu dávat přednost těm knížkám, který jsem ještě nespracovával, jo. A mko.cz, na Volba, otec Goriot. na Volba a otec Goriot. Dobře. Takže to by byly superčety. Jak říkám, děkuji všem, kdo jste poslali nějaký peníze, já slibuju, že je propiju. Uh, a teďka, jak se tak dívám na svůj poznámkový list, tak se mi zdá, že tady máme už dva superčety na... Uh, že máme dva superčety na Sofinu volbu. Takže se asi uděláme Sofinu volbu. Počkej, Lola Black, prosím jen o přečtení i mého superčetu. Počkej, kde je? Uh, Lola Black... Chtěl bych vás moc poprosit o... A, já jsem se to nezapsal, že? Dobrý. Tak já se to zapíšu, počkat. Děkuju. Krásné zelené oči. Mimochodem rozšířil jsem mi tady takový nešvar, že mi vykáte, jo. Uh, takže mi nevykejte. Týkáme si tady. A ještě tady koukám Štěpán Kudláček, okurková sezona od Jiřího Žáčka, taky si píšu. Sezona. Ještě se podívám, co mi píše moc. Matyáš Bohuška, holoubek by byl moc fajn, dobře. Takže kytice, holoubek. Nějaký literární kontext k tomu, co se ještě. Dobrý. Fajn. Hele, Patriku, mode, kdybys byl tak skvělý a stíhal ještě čekovat zprávy od lidí, co poslali superčet, tak by to bylo úplně boží. Ale počkej, Honza Hoang píše, že jsem nepřečitil superchat. superčet. Okurková sezóna, jak jsem si psal teďka o kurkovou sezónu. Filip Vodička chce superčet. Oliver Twist, komu zvoní hrana? Dobře, píšu si. Oliver Twist. A komu zvoní hrana? Dobrý. Tak jo. Takže, dobrý, teďka zase chvíli nebudu reagovat na chat a říkal jsem Sofínu volbu, že jo, že chtěli dva lidi v superčetu. Dobře, to je Sofína volba. Strašně zajímavý text, zaražte mě, pokud budu moc dlouho mluvit o autorovi, protože ale tady o něm chci mluvit. A je to zajímavý text proto, že William Styron psal především o problematice amerického jihu. Jo, on kritizoval ve svém díle hlavně rasismus a dědictví otrokářství a problém, že o white trash, tedy bílé špíny nebo bílého odpadu, nebo jak, jak se to překládá. Ale přesto všechno, jo, že psal romány o dí... otrockých spourách o těchto věcech, tak Nejvíc ho proslavila Sofina Volba, která řeší hlavně nacismus. Jakoliv můžeme nacházet očividné paralely mezi německým nacismem a americkým otrokářstvím. Myslím, že jsem o tom mluvil v Učí smaška, kde jsem dělal americkou literaturu. A tenhle román nevypráví Sofie, jak by mohl naznačovat název toho románu. A ale vypráví ho americký novinář, který se jmenuje Stingo. A on vzpomíná na své setkání s Polkou, jménem, nebo s Polkou Sofí, a kterou potkal krátce po konci války, spolu s jejím přítelem Nateem. A oni se potkali v New Yorku. A tahle kniha je celkově koncipovaná hodně komplikovaně. My tam skáčeme v různých časových rovinách i v místech, jo, tedy z doby před válkou a po válce a za válkou. <laughs> a taky teda v místech jo, skáčeme z New Yorku do Varšavy a pak samozřejmě do koncentračního tábora. A zároveň ten Stingo ještě prokládá ten text svými vlastními úvahami. O válce, o, kolektiv, o kolektivní vině. No ale také o tom, nakolik byla Sofie oběť a nakolik i ona nesla nějakou vinu. A dál jsou tam zařazené různé dobové dokumenty. Jo, to je taky zajímavý. Opět, velice se blížíme posmodernímu způsobu psaní. Myslím, že tam jsou zařazené z těch dokumentů deníky nějakých fašistů. A že tam jsou zařazené i... Um, přepisy nějakých výslechů z norimberských procesů, a tohle se nekecám, ale určitě tam jsou nějaké denníky nacistů, které jsou skutečně historické dokumenty. A, a teda ten, ten děj, když bych měl nějak shrnout, tak on Stingo, ten novinář, postupně a celkem pracně odhaluje různé detaily ze Sofie minulosti. Jo, on zjistí, co dělala před válkou, že měla dvě děti a... A nakonec se dostala do Osvětimi, i když tuším, ne, ne, tuším vím, a dostala se do, do Osvětimi ne proto, že, to, že by byla židovka, ona nebyla, a ani nebyla v odboji nebo něco takového, ale udělala nějakou blbost, kterou už se nevybavím. Ona nějak chtěla pomoct své rodině, nějakým posílala maso tajně nebo co. Ale zkrátka ta Sofie, i ty dvě děti se dostaly do Osvětimi. Doufám, že to je Osvětimi, že to nebyl jiný koncentrák A to je jedno. No a prostě ta kniha jmenuje, jak se jmenuje? a proč jsou sloví Sofie na volba zlidovělo, jako nějaký druh volby, kde jedna možnost je špatná a druhá horší, tak to je proto, že když dorazí do osvětimi, tak na rampě, že ten rozrazovací rozřazovací důstojník, nebo jak se tomu říká, tak on dá té Sofie možnost, aby se vybrala, které dítě pošle, pošle, do plynu a které přežije. No, ona má syna a dceru. A ten, a ten důstojník, ten nacista, je prostě říká, vyber si jedno dítě, které zachráníš a druhé půjde do plynu když si nevybereš, zabijeme obě. Jo. A ona teda po krátkém vnitřním boji nechá zabít staršího syna a přežít mladší dceru. Počkej, kecám, obráceně, Obr přesně obráceně to je. Já jsem říkal, že dneska budu dělat chyby. Jo, nechá si to staršího syna a nechá zabít dceru. No a potom nějak přežívá v tom koncentráku a výměnou za sexuální služby veliteli tábora zkouší přežít a získávat nějaké drobné výhody. A ona sice válku skutečně přežije, ale ten její syn taky ne. Takže ta původní volba vlastně k ničemu nebyla. Jo, mezi synem a mezi synem a tou dcerou. Jo, ve výsledku Sofie volba ať už to, ať už... Si, si ta Sofie vybrala cokoliv, tak to pro ní skončilo špatně. Jo, ale ta, ta hra je velice komplikovaná. Ta hra. Ta, ten román je velice komplikovaný. Jo, není to nějak jako jednoznačné, že Sofie je nějaká ubohá obejď holokaustu. Jo, není to nějaká Kateřina Horovicová. Ta Sofie je taky celkem problematická postava. <kly> ale každopádně nakonec to teda skončí tím, že ona tu válku přežije. A uh, je tam ještě potom dějová linka z té Ameriky. Jo, s tím Stingem, s tím novinářem. A ona vlast, on vlastně zjišťuje, že ten Nathan, ten její přítel, že je to to, že je to násilník a tak. Počkej, ta píše, že se někde nespala, nesvedla ho, jen se snažila. Ok, sorry, promiň. Další moje chyba. A, a ona s ním chce nějak utéct, s tím Stingem. A nakonec to skončí, že uh, Sofie i, i ten přítel Nathan oba spáchají sebevraždu. No, ale to je všechno jedno, ten děj, protože vám stejně u maturity dají k analýze tu scénu z rozřazovací rampy, jo, kde se musí Sofie rozhodnout, které, dítě, které, to, které dítě pošle do plynu. Dobrý. Takže počkej, o synově se pak už nikdy nic nedoví, možná přežil. Já si myslím, že se tam to, že se tam říká, že, že umřel. Je se na nějakou nemoc nebo něco? Kája píše, on umrzl, myslím. Hmm. Hele, uvidíme. Dobrý. Lil Dodge, budeš dělat častěji streamy ohledně maturit? Hrozně se mi tvá, hrozně moc mi tvá videa pomáhají. No asi jo. Jako já, já nemám puštěnou taky úplně. Uh, kolik se dívá lidí? 490 mi to píše. To není špatný. No, jo, můžeme to dělat častěji. Jako musím udělat další streamy už, protože... Uh, že hodně lidem nebudu dneska schopný udělat superchat. A je mi trapný, jako když mi pošlete peníze, tak abych vám za to potom něco nedal. Takže uděláme určitě ještě další streamy, ale na těch streamech začnu tím, že udělám ty knížky ze superchatu, který který dneska nestihnu. A to mi připomíná, že bych si měl pokračovat ve psaní superchatu, ve psaní knížek, který lidi chtějí. Takže co tady bylo? Hmm. Marek, král krysa, můžeme udělat krále krysu? Zavřeš prosím ty dveře? Zavřu dveře. Král krysa, ten je dokonce dvakrát, takže ten bude mít přednost. Sofina volba, otec Goriot, to už tady máme. Sofinou volbu si teda škrtám. Teďka máme další superchat, řekneš něco o Tracyho tygrovi? Můžeme říct něco o Tracyho tygrovi? Tracyho Tiger. A to musím byl v divadle před časem. Uh, Ordon Biter, dobrý. A za těch dveří chodí bubác. Jenže problém je, že já když se teďka zvednu a půjdu zavřít dveře, tak, uh, tak uvidíte, co mám na sobě. A to úplně nechci. Tak víte, jak to uděláme? Jedeme už skoro hodinu, tak se dáme pět minut pauzu. Já si jdu na záchod, zavřu dveře a pak se vrátíme a budeme pokračovat. Jo? Nik nikam nechoďte, já tam hodím random YouTube hudbu a za nějakých pět minut se tady zase sejdeme. Jo? Hmm. Tak a jsme zpátky. Bože, já jsem tu hrubu pustil s vypnutým zvukem. To jsem naprostý genius. No, ale aspoň jsem to. Aspoň jsem zavřel ty dveře. Takže to není úplně totální selhání. Tak, přibyl nám tu nějaký superčety chaty z lodíka knih. OK. Píšu si. A a koukám, že mi kleslo, kleslo počet diváků. Člověk se na pět minut odejde a už je to v háji. Dobrý, takže teďka tady mám napsaný ve svých poznámkách, nebo počkej, ještě nejdřív to, ještě se nejdřív podívám, uh, na co mi píše mod. Dobrý, dobrý, vím. Dobrý, píšu se. Ha, ah, shit. Bože, já tu hudbu pustil s zvukem. To jsem tak jsem způsobil chybu v Matrixu, protože jsem si na záchodě pročítal chat a zapomněl jsem, že jsem si nevypnul zvuk. Počkej, pěkný trenér, jak jste to viděli? No, to je jedno. Co už. <těk> uh, každopádně... Co jsem říkal, že teďka budu dělat? Otce Goriota, jestli se nepletu. Tady jsem si k tomu napsal aspoň na postav. Protože jsem čekal, že to po někdo bude chtít. Um, takže... Luky dveře otevřít? Ne, dveře nebudu otevírat. Ale přinesl jsem si pivo, a musím vám ho ukázat nějak, aby nebylo vidět, co to je za značku, protože jinak byste mě podezřívali, že to je reklama. A je to fakt hnusný pivo, jedno z nejhorších, co jsou na trhu. Schválně si poznáte, co to je, ale prostě by poslední, co mi zbylo v ledničce. Takže tak. Um, počkej, se podívám jenom rychle do chatu. Bára Sochorová, zajímalo mě norský dřevo. Bože, já nesnáším norský dřevo, ale do dobrý, takže norský dřevo si taky napíšeme. Norské dřevo. Dobrý, ale už to teďka budu brát fakt rychleji z rozbory, protože jinak vůbec nic nestihneme. Ano, je to Lidl pivo, Jakubka kabelka vyhrává. <těk> Takže Honoré de Balzac a jeho Otec Goriot. A to je román z roku 19... Uh, 1900, super. 1835. A o něm by se mělo mluvit dost dlouho, ale prostě nemůžu. Spousta lidí v Superchatu. Um, a pokud jde o děj, jako obvykle super stručně, takže ta kniha se odehrává převážně v malém pařížském hotelu ve slavné latinské čtvrti, která se později proslavila působením Bohémy. Ale v době románu tam bydlela hlavně to, bydlela hlavně chudina. Jo? T, um, říkám proslava se Bohému, že třeba obrazy ze života Bohémy se odehrávají v latinské čtvrti. Um, na základě toho pak vznikla třeba Dáma s kaméliemi, nebo i vlastně že o Mulan Rouge, o, muzikál. A... To je jedno. Ale každopádně v té době, kdy se odehrává otec Goriot, tak tam už je hlavně chudina v té latinské čtvrti. Jo. A v tom penzionu že je kromě jiných postav taky náš hrdina, otec Goriot, starý muž, který má dvě dcery. A jedna se jmenuje Delfína, takže to prostě nemůže být dobrý člověk, že jo, když se jmenuje Delfína. A, <hým> a druhá se jmenuje Anastázie, tady mám to tady právě tu před sebou. A, pan Goriot, to byl kdysi bohatý pan, výrobce těstovin, jenže on právě přišel skoro všechny peníze, pro to, že ty peníze dal svým dcerám. A oni ho z ně tahali, ne, by mi dával jako jen tak z otcovské lásky. Jo? A navíc oni to ani jak nepotřebují, ty dcery, ty peníze. Protože jsou objev dané, a Anastázie, to je hraběnka, a Delfína ta má zase nějakého německého bankéře. Jo? A to jim nějak nebrání prostě v tom vysávat z otce poslední zbytky majetku. A jediný Goriotův skutečný přítel je student, který se jmenuje Evžen Rastyňák. Budeme mu radši říkat jenom Evžen. A... <coughs> A on vlastně jako jediný se tomu starému Goriotovi pokouší nějak pomoct. Jo? I když s ním není příbuzný, ale oni si vypěstují takový trošku odcovský vztah. A ten Rastyňák, ten Evžen je ze začátku fakt hodný člověk, jenže problém je, že on, on se potom zamiluje do té delfíny, do jedné z jeho dcer a taky vlastně prostřednictvím ještě další jiné postavy se pomalu začne měnit a stává se i z něj takový nějaký cynický člověk, toužící hlavně po penězích. Jo, a, a, ta Delfína, ona s ním potom začne skutečně udržovat vztah, i když ona je vdaná a oni se ve výsledku ani ne, ne, ne to nemilují. A jde spíš o to, že ten Evžen chce tu Delfínu využít pro peníze a ona zase doufá, že se skrz něj stane šlechtičnou. protože žárlí na tu svoji sestru, že je hraběnka, a ta sestra zase na ní žádlí, že má hodně peněz. No každopádně navzdory té charakterové proměně se Evžen o Goriota dál pokouší starat a je s ním i v okamžiku smrti, kdy už Goriot nemá peníze na to, ani aby se koupil svíčky. Jo, to tam je myslím popsané tak, že otec Goriot si může ke svému umírání zapálit jenom jednu smíč, svíčku, protože uh, navíc nemá peníze. No a když potom umře, uh, tak jeho dcery, které z něj celý život tahly peníze, tak ani nepřijdou na pohřeb. Je takový typický happy end po francouzsku. No, a to je jenom kdy, to byste si mohli najít někde na internetech, takže bych spíš měl říct něco o žánru a kontextu a tak dále. Že? Takže pokud jde o nějaké zařazení, tak se většinou uvádí, že to je realistická proza. případně případně proza kritického realismu. A on to je trošku anachronismus, že? realismus v té době ještě úplně jako nefrčel. Ale pravda prostě je, že jak Viktor Igo, tak i honoré, honoré de, Balzac, že psali texty s výraznými prvky realismu ještě v době, kdy to nebylo populární a dominantním směrem byl romantismus že opět tohle jako znáte ze školy, že třeba když se vezmete v Čechách, jak se to vyvíjelo, že u nás teprve se začínaly objevovat náznaky romantismu ve chvíli, kdy ve Francii už ho pomalu překonávali. Jo, a smysl dává je to označení kritický realismus. protože zkrátka podobně jako dejme tomu u myslím, že jste někdo chtěli Olivera Twista, k tomu se taky dostaneme, takže zkrátka Balzac kritizuje společenské poměry své doby. Jo, poukazuje na nějakou sociální nespravedlnost, a taky třeba na proces, kde se vlastně vlivem narůstajícího vlivu kapitalismu dostává k moci buržoazie, která začala vytlačovat vliv církve a tak dále. A šlechty samozřejmě ještě mnohem víc než církve. No a s tímhle tématem se zkrátka v literatuře 19. století setkáváme neustále. No tady ten proces. Uh, tady s tím procesem. A co ještě můžeme to? Já uh, jo, a se, se s tím neustále, protože literatura prostě nějak reflektovala realitu své doby a takhle zkrátka to 19. století vypadalo. No takže sociální nespravedlnost, lidi se ženou za majetkem, protože jsme v době raného divokého kapitalismu, že prostě mění se ty hodnoty. A třeba i ta vlastně rodina přestává mi tak velkou hodnotu jako, jako peníze. V té době právě lidi posílali své děti pracovat, že je do továren na mnoho hodin denně, protože prostě nutně potřebovali peníze v tom raném neregulovaném kapitalismu. tohle ode mě není nějaká komunistická agitka, ale prostě ten neregulovaný kapitalismus bylo naprosté peklo. Jako tom píše právě Dickens nebo Balzac. Tak a... Ještě si můžete taky všimnout na další takovou stálici francouzské prozy a sice nějakou snahu postav zvýšit své společenské postavení. Jo. A tady té snaze, oni jsou vždycky ochotní obětovat ty část své duše, abych zase jednou použil kliše. Jo, protože přece jenom to samé máte, že jo, v Mopasantovi, v Meláčkovi. Celý Mopasant, v Melaček je vlastně postavený na tom, že se ten protagonista snaží šplhat společenským žebříčkem a uh, navzdory nějakým morálním zásadám. To samé máte ve Stendalove, že jo, a tak dál. A pokud jde o formu od Cegoriota, tak zkrátka... Uh... Typicky máme reformového vypravěče, který ale rozhodně není vševědoucí. On třeba nijak nekomentuje uh, charaktery postav a takovéhle věci. A, ale zároveň ten vypravěč jako je vševědoucí v tom smyslu, že dokáže to klasické skákání v čase a v prostoru, že se dívá na. Um, že dokáže sledovat akce různých charakterů a tak dál. A jazykově je to napsané v podstatě jako spisovně. Tam toho moc nevymyslíte, ale zase to tak zhodně starý. Jo, takže v něm můžete při nejmenším jako počítat s nějakými historizmy nebo s archaizmy, s, s takovými věcmi. Že? I když u těch archaismů už zase závisí na čtenáři. Tak. Opět tohle je, myslím, úplně nějaký nezbytný základ odce Goriota. Pokud k tomu máte, vy, kdo si to chtěli, ještě nějaké dotazy, tak si napište, Patrik jak mi je přepošle. A pojďme zpátky do seznamu, který jsem si psal ohledně ze Superchatu. Morské dřevo, proces, tak počkej, ať to vezmu nějak postupně, kdo to byl, ne, Honza, Steve, Kaja, Pola. Jo, Aleksandr Polanský nám tady přihodil fakt hodně, a Aleksandr Polanský chtěl teda proces, jo. takže si dáme proces. A nejdřív se napiju, omluvte mě. A ještě bych si měl vlastně napsat další lidi, co psali do Superchatu. Takže počkej, co tady máme? Marek Gubelíny, účastníci zájezdu. Vývek, na no dobře, no. Zájezdu. Matěj Frič, pes Baskevilský, pes Bask. A Ester Ruščická, mohl bych říct něco ke Gelnerovi. Gelner. Po nás přijde potopa, dobrý, takže mám, myslím, superčety zapsaný a teď jsem chtěl mluvit o procesu, ale až potom, co se napiju. Dobrá, takže proces. Kafka Franz, očividně, máme na něj celé video, ale na proces jsem video nedělal, v tom máte pravdu. Je to román už z roku 1914, tam není úplně dokončený. A navzdory autorovi přání ho vydal posmrtně jeho přítel Max Brod, jako ostatně většinu kavkových textů. A tohle jste určitě slyšeli ve škole, že Franz Kafka nevydal, nevydal za svého života skoro nic. Jo, třeba proměnu vydal, proměnu vydal časopisecky. Ale ty svoje romány nevydal a napsal ve své pozůstalosti, že chce, aby je spálili ale Max Brod, jeho kamarád, řekl lol, lol, a všechny ty jeho texty vydal, včetně těch nedokončených. A v celé 20. století se publikují další a další kavkové texty, a korespondence především a tak dál. Co tu píšete? Šlo by schrnout děti ze stanice zoo? No jasně, že by to šlo. Píšu si. Uh, a zajímavé je, že vlastně Max Brod vybral i název románu, Kavka ho neměl pojmenovaný. Takže ten název proces není Kavkuv. To vzniklo až po smrtně. Opět, myslím, že jsme si tím odbili tu jednu povinnou zajímavost. A děje věde o to, že protagonistu, který je bankéř a jmenuje se Jozefka, takže ho jednoho dne prostě zatknou a oznámí mu, že je obviněný ze zločinu, jinže mu neřeknou, z jakého zločinu. Oni no, ho vyšetří na svobodě a příležitostně ho zvou na výslechy. Ty se konají na podivných místech, nebo na jednom podivném místě, to je půda nějakého paneláku nebo nějakého domu na předměstí atd. a tak dál. A, postupně on vlastně zjišťuje, že ten dům, ve kterém se koná ten proces, že to je vlastně bludiště a dostane advokáta, který ho informuje o postupech procesu, ale vlastně ho pořádně nezastupuje ten advokát. No, ten děj je celkově hrozně zmatečný a pochmurný. Po, to je prostě stejné skoro vždycky u ostatních kavkových děl, že A nepanuje pořádně schoda na nějaké všeobecně uznávané in interpretaci. Jakkoliv můžeme použít nějakou otřepanou kavkovskou frázi o kritice byrokracie a o, o lidském nepochopení a selhání komunikace. Prostě interpretace jsou hrozně komplikované tady v tom je asi nejznámější a zároveň nejvíc nepochopitelná, ta scéna z chrámu, že závěrečná, kde prostě ten Josef káde do kostela a tam potká kněze, který myslím není ani skutečný kněz a on mu vypráví podobenství o dveřníkovi stojícím před zákonem a nechce ho tam pustit, toho člověka, k tomu zákonu. A o tady té situaci z té knihy vznikly celé studie. Bez srandy o tom jsou napsané desítky nebo stovky prací, o tom, co tady ta scéna měla znamenat, ale Prostě já vám k ním nemůžu pořádně nic říct, protože nemůžu říct nic víc, než je otevřená strašné spoustě interpretací. No. A jsem se naprosto jistý, že zrovna na tuhle scénu se vás u maturit nikdo ptát nebude. A... Ale abych uzavřel ten děj, tak jednoho dne, tuším, že zrovna když má ten K narozeniny, tak k němu zase přijdou na návštěvu nějací dva tajemní muži, odvezou ho za město a tam ho popraví. Zapíchnou ho nožem. A No takže paradoxně K. Josef Ká, umírá, aniž by zjistil, jaký zločin spáchal, aniž by mu někdo řekl, k jakému trestu bylo odsouzený, aniž on by měl nějakou možnost se bránit. No, opět vidíte, pokud znáte i jiné Kavkové texty, tak prostě víte, že tohle platí strašně často. Prostě interpretací je stejně jako u ostatních kavkovských děl mnoho. Jo, někdo to vykládá skrze kavku v vlastní život, jiní zase říkají, že je to kritika z kostnatělého úředního a soudního systému v Rakousku, v Rakousku-Uhersku. Existují židovské interpretace, psychoanalytické interpretace. No. ty samozřejmě tvrdí ty psychoanalytici, že to je studie o rozkladu lidské osobnosti. A... existuje existují jo, interpretace sociologické politologické, dokonce je marxistické, i marxistické, když zrovna tady bych do toho marxismu úplně necpal. Ale jak jsem, jsem říkal do videa, pro mě nie, tak, já u Kafky ani nemám jako velkou potřebu se pokoušet nacházet konkrétní interpretace. A smysl toho díla, myslím, spočívá v tom, že je to dokonalá umělecká manifestace marnosti, a deprese a chaosu. Jo, a celkově rozpadu společnosti v 19. století, který vedl, že ještě za Kafku a život také světové válce. Jo, a já právě jako říkám, že mě osobně přijde, že ani nemá smysl to interpretovat, právě proto, co jsem řekl teďka. Že je to prostě studie nějakého chaosu a rozpadu komunikace a jako jaký má smysl uh, interpretovat něco, co se interpretaci brání. Že jo? Takže jako kdybych já byl teďka u maturity a někdo se mě zeptal, jaký je smysl nebo poenta a procesu, tak bych řekl, že poenta je, že to nemá žádný smysl. Že je to prostě jenom umělecké stvárnění nějakého chaosu a nejistoty a deprese a marnosti a všech těch dalších věcí. Jo, podobně jako nefandím k tomu, když se snaží nějací kritici nebo učitelé řadit kavku k nějakému literárnímu směru. Jo, někdo říká, že to je expresionista, někdo dokonce říká, že to je vlastně nějaký proto-existencialismus a podobné záležitosti. Nevím. Já myslím, že nejlépe se vystačíme v dobovém kontextu s tím, že spadá do kategorie solitéru, do, do, k autorům, kteří jako příliš vybočují ze své doby. Podobně jako Lorenz Stern a Spousta dalších lidí. <kly> tak, pardon. Mm, a to, myslím, stačí jako nějaký úvod k Kavkově procesu. Mm, ještě se podívám zase na další, co tady mám za zprávy od Smoda. Oh, velice oceňuju Superchat na lepší pivo. Hele, jak říkám, já jako nepiju tady, tady tu zvrácenost z lidlu normálně, ale um, ale dobrý. Takže poznámky si otevřu. Takže postřižiny. Uh, růže lůže pro Algeron neznám, ale sekáče od Pračeta tam můžu něco krátkého říct. To je úplně. To je moje nejoblíbenější dílo od Pračeta. Jako máš dobrý vkus? Dobrý. Takže fajn. Mažu si proces. Uh, tak, já se zase podívám. Hmm. Hej, to, to, to pivo neřešte. Jako já prostě uh, jsem teďka byl u přítelkyně několik dní a když jsem přišel sem k sobě aby, aby na ten stream, tak jsem, tak jsem zjistil, že mám v lednici jenom jedno pivo. A já o mám právě, protože vždycky, když mám možnost dát, dát si něco jiného, dám si něco jiného, že jo. Ale. Hmm. Ale tak. Každopádně. Sofinu volba od Cegoriota si mažu, o těch jsme se bavili. A... a co tu máme dál? Máme tu. Bože, norský dřevo. A norský dřevo je zrovna za celkem velký příspěvek peněžní. No. Abych parafrázoval Zimmermana, kdybyste mě chtěli opravdu, ale opravdu naštvat, pošlete mi třeba 80 tisíc korun a já udělám alchymistu od Kvelia. Ale dobrý, no. Norský dřevo. Ale já vůbec nemám rád Murakamiho. Ale aspoň v nějakých dvou nebo třech minutách. Takže děj, máme tam týp jménem Tóru, Příjmením to je něco jako Kavagana nebo nevím, Toru se jmenuje. A on, on je v Tokiu, studuje divadlo nebo herectví a, a jeho kamarád, vlastně jediný kamarád, spáchá sebevraždu a holka, do které je zamilovaný, tak zase začne trpět, nebo ona už je mě trpěla předtím, ale začnou se u ní projevovat celkem vážné psychické problémy. Takže odchází na léčení a tak. Mimochodem, ona se jmenuje Na oko. A to je jediné jméno, kromě protagonisty, které si pamatuju z norského dřeva. Na oko. Na, na oko ono. A zatímco teda na oko je v léčebně, tak ten Toro si najde novou kamarádku a další dal si píše s tou na oko a ona se nejdřív zlepšuje ten její zdravotní stav psychický, ale pak se zhorší a přestane s tím Torem komunikovat a musí odejít do psychiatrické léčebny vyloženě. Předtím byla jenom v nějaké ozdravovně. A... Šup. Ale dobře, a tak on se teda jako si píše s tou uh, na oko a začne se kamarádit ještě s jinou holkou, ale to je takový vztah spíš platonický. Ale ona mu nakonec řekne, připomeňte mi když tak to, potom uh, jak se jmenuje ta holka, za kterou se kamarádí toro, Vy, kdo jste toto teďka nedávno četli, na rozdíl ode mě. Uh, a ona mu teda nakonec taky řekne, že ho miluje. Takže se nám tady začíná vytvářet takový klasický milostný trojuhelník, no, i když ten Toro jako furt ještě si myslí že jeho la, láska životní je ta na oko a <těk> jenže problém s na oko je ten, že ona vlastně jak je v té psychiatrické léčebně tak předstíhá, že se zlepšila aby ji poslali do nějaké méně hlídané psychiatrické léčebny a tam se oběsí no a ona se oběsí na oko, na oko se oběsí, ne ve skutečnosti se oběsí a ten Toro, ten je z toho chvíli zmatený a, ale pak se prostě rozhodne, že by měl ze sebou něco začít dělat vypadá to, že prostě bude pokračovat se svým životem. No, uvidíme. A on ten děje samozřejmě stokrát komplikovanější. Jo? Ona předtím ta na oko chodila právě s tím Torovým kamarádem, co se za sebe vraždil a právě, že jí to taky vlastně způsobilo ty deprese do nějaké míry, ta sebevražda toho kamaráda a tak dále. No a pokud jde o formu a jazyk a tady ty maturitní blbosti, tak já určitě neumím japonsky, ale je to psané jejich formou a ten Toro, to vy, ten toro je ich vyprávěš zároveň a on to vypráví z retrospektivy. Hm? v českém překladu používá hovorovou češtinu ten překladatel a s tím, že ty ale delší úvahové pasáže, když je tam celkem hodně, tak jsou psané spisovně a mají znít nejspíš nějak básnicky. No, Ale prostě eh, podle mě Murakami je takový koelio v bladě modrem, Takový chytřejší a čtivější koelio. Takže prostě občas někdy vidíme, že, že to je fakt dobrý spisovatel, že tam jsou nějaký zajímavý úvahy, ale nevím. A co by, co, o čem bych chtěl promluvit, protože já celkem často někde vidím, že ta kniha, Norský dřevo, že se to řadí k magickému realismu. A nechápu, proč tohle lidi říkají. Nevím proč prostě. Jo, Jelikož magický realismus není jen o tom, že do realistického děje zasahují nějaké snové nebo nereálné pasáže, jak je to u Murakamiho. Jo, pr ale prostě hm, magický realismus je komplikovaný směr, spoj který je mimo jiné spojený třeba s postkoloniálním prostředím nebo s reflexí postkolonialismu, na no což tady moc nenacházím. Ale nacházíme to třeba u Raždýho nebo u Markéza, u těch autorů. Pokud teda někdo za vliv kolonialismu nepovažuje to, že ten protagonista Toro má rád americkou kulturu, ale podle mě ne. Jo a dál jsou pro magický realismus jo, typický třeba různý Věci jako je opakování dějů a návraty mrtvých postav v jiné podobě jo? a především různé komplikované symboly. Jo, nějaké labyrinty, knihovny, které tvoří nějaká tajemná místa, třeba i portály jo, vedoucí často do nějakých jiných světů a tak dále. tohle prostě muraka mi nesplňuje. N nevím, proč to, nevím, proč. Um, nevím, proč by někdo to k tomu řadil, ale pokud víte, tak. Natáli, k čemu ho teda přiřadit? Podle mě je Murakami prostě mainstreamová literatura. Podle mě je Murakami literární mainstream. Prostě čty, č, čtivé knížky pro lidi, co si rádi počtou doma večeru u toho, u kávy. Král Krysa král další, prosím. Krále Krysu bych měl někde vytáhnout z hlubin paměti. A tady koukám nějaký chat s dotazem, tak to můžeme udělat rovnou. Pop, plyn. Právě jsem zkouknul schrnutí války z Mloky. Asi dvě hodiny jsem hledal onen článek z místních novin o, o upalování, na který Čapek reaguje. Účast zasičů a tak podobně. Kdyby bylo možné poslat odkaz, prosím? Ha, huh. nemůžu ti poslat odkaz v tuhle chvíli, ale když se podíváš na. Počkej, já ti to najdu. Uh... Doufám teda. Je na kanál YouTube a na video, který se jmenuje Witchcraft, a Witchcraft. Jo, protože v knížce tady v tom videu YouTube on to tam cituje a, da a uvádí tam zdroj a já ho teďka nevím z hlavy ten zdroje, nevím, jestli ho mám někde napsaný, ale pokud je to fakt tak strašně zajímá, tak si, půjčte, tak si půjčte tady to video. Tady to je to mi úplně skvělý video a má to jenom půl hodiny. Strašně zajímavý to, strašně zajímavá věc. A on tam o tom právě mluví a čte tam vyloženě z toho článku, z těch novin a má to tam i s odkazem. Ale on, on přesně, to, přesně to, co čte v, t, v, tom videu, tam, jak on se jmenuje, Philosophy Tube, už jsem zapomněl, Abigail. Tak přesně na tohle odkazuje Čapek ve válce s Mloky, na ten, na ten článek. Takže tak. Dobrá, takže mažu si norské dřevo. A co tady máme? Dá. Hmm. Zase teďka je ta chvíle, kdy prostě je problém, že tady se mnou není dan, protože si musím spoustu věcí dělat sám technických. Dobře. Takže dál jsme tady v superchatu měli Matěj Frič, Artur Conan Doyle, pes Baskervilleský. mám napsaný, že je teďka na řadě. Dobře, no. Pes Baskervilleský, to je Arthur Conan Doyle, mm, všichni znáte, uh, jo krále krysu vím, přestaň spamovat Krštofe krišt Machku, mám to v seznamu. <těk> um, takže Arthur Conan Doyle, to, o, o tom jsem celkem mluvil v, <těk> ve videu o, o detektivce, A ten Pes Baskervilleský, to je někde ze začátku 20. století, ta knížka je napsaná někdy na přelomu, 19. a 20. století. A je to uh, příběh o smrti, nebo takhle. Vyšetřujeme tam příběh, a nebo ne my, že jo. <laughs> Sherlock Holmes vyšetřuje příběh smrti z pána, který se jmenuje právě Sir z Baskerville. A, a on měl zemřít na infarkt, tvrdí lékaři, ty koronéři, nebo jak se jim říká, že jo. Ale problém je, že na tom jeho těle našli... Um, vlastně nějaký stopy psa, a tam jde o to, ono to zní jako takové nějaké velké mysterium, protože on podle nějaké, existuje nějaké jako prokletí toho rodu Baskervillu o tom, že právě nějaký pes má zabít každého mužského potomka toho rodu. Já už si přesně nepamatuju jakrát, jak to, jak to tam bylo v té knižce. No, a tady je taky zajímavý na té knižce, co ji trošku odlišuje od Mm, od ostatních uh, příběhů s tím, s, s Sherlockem Holmesem. Takže on vlastně Holmes tady nechává doktora, doktora Watsona, aby to vyšetřoval, toho jeho, toho jeho kolegu. Ale zároveň to je trik od něj, od Holmese, uh, protože on, <coughs> on akorát se vlastně snaží utajit, uh, že na tom pracuje, na tom případě Sherlock Holmes. No a nebudu to asi komplikovat, ale. Výsledek je, že ten Holmes s tím, s, s Watsonem, že oni nakonec usvědčí nějakého vědce. Ne, nepamatuju, si, nepamatuju si už, jak se jmenuje. A <hým> tam myslím, že ten důvod té vraždy byl, že on byl s ním příbuzný a měl dědit po něm nebo něco. Ale celá ta pointa je v tom, že on ho chtěl, nebo takhle, pointe toho mystéria, že, že ho měl zabít nějaký pes děsivý a tak dál. Tak tam jde o to, že uh, on to je úplně normální pes, ten pes z Baskervillu, není to žádná nestvůra mytická, ale on ho nějak ukryl někde v Bašině nebo co? Ne, v nějakém dole a nějak ho jako prostě namaloval, aby vypadal děsivě jenom. Ale že prostě pointa je, že, že tam není žádný mysterium ve skutečnosti, ale že celá ta vražda byla jenom jakoby trik, že oni toho psa namaskovali, no, protože zkrátka do příběhu. Sherlocka Holmes se nic nadpřirozeného nepatří. Tak. A jinak, co k tomu zase můžeme říct, no? Je to psané jejich formou a vyprávěčí Dr. Watson. Tohle, pokud se nepletu, tak platí o naprosté většině děl od Doyla. <coughs> a... Hmm. Pardon, zase jsem potřeboval schladit hrdlo, protože už mě dochází schopnosti mluvit. A kompozičně je na tom zajímavý to, že ta kniha je do nějaký míry psaná formou koláže, že on tam vkládá i výstřižky z novin a dopisy různý a deníkový nějaký záznamy a podobné záležitosti. Jo, a jinak celkově na rozdíl od jiných textů s Holmesem je to celkem hororové. No, opět, pokud jste viděli třeba i to, i ten seriál s Cumberbatchem, tak tam to mají taky moc pěkně udělanou tady tu epizodu. I když to skoro vůbec to... Uh, nesouvisí. Počkej, Patrik Peřina, chtěl bych si připomenout Superchat mor díky. Hele, já tě mám zapsanýho, ale... Nebo nemám? Aha, nemám, promiň. Bože. Teď už tě mám zapsanýho. Ale problém je, že tady mám ještě zapsaných asi dalších 11 lidí v Superchatu. Jo, takže... Hele, jak jsem říkal, to... Uh mám to zapsané všechno a co nestihnu z lidí, co jste posílali peníze, tak prostě buď uglám zítra další stream, anebo jenom třeba v OBSku nahraju krátký rozbor těch textů a hodím to hnedka zejtra na, na, YouTube. Jo? Takže se neboj. Kdy, kdybych, prostě to, kdybych to nějak nestihl, tak, tak si napiš a dám vám to, dám vám uh, refund. Protože už prostě to mě začíná pomalu docházet cíly a hlasivky a v tom superčetu mám furt ještě napsaných teďka asi jako 11 různých textů, o kterých bych měl mluvit. A... Mm... počkej. No já vím, ale všichni, co se připomínáte, mám vás tady napsaný. Já vám to zopakuju, jo? abyste, když tak, se, když tak se přihlaste, pokud neřeknu vaši knížku a pokud jste posílali superčet. Takže mám tady osud člověka, vesmírnou Odiseu, s bohem armádo, labirint světa, s tím, že ten labirint světa se mi nechce dělat, protože ho mám na Patreonu zadarmo, krásné zelené oči, okurková sezóna, kytice, holoubek, ok, Oliver Twist, král Krisa, komu zvoní hrana, Uh, Tracyho Tiger, Pícha a předsudek, účastníci zájezdu, po nás přijde potopa, postřežiny, sekáč a Kamiho Mor. Jo, tak jestli jsem teďka nepřečet ně, uh, něco, co jste si psali v superchatu, tak, tak, si, tak si to řekněte, jo. A, a počkej, tady David P., jaký je rozdíl mezi ich formou a er formou? No, když je to er ich forma, tak to vypráví uh, sám nějaká postava toho příběhu. Takže to bude, jo, zrovna v, to um, bez Baskervilský je psaný jejich formou. Ale spousta dalších textů. Jo, pokud tam ten vypravěč říká, a potom jsem šel z místa A, a do, do místa B, a tam jsem udělal tohle a tohle a tak dál. Ještě jsem posílala z lodíku knih, tu jsem četl z lodíku knih. Nebo jestli jsem mi nečetl, tak tady mám to. Na potítku chtěl bych připomenout, že návštěva staré dámy, tak to nemám zapsaný. Počkej, fakt to je to. Super chat. No dobře. Návštěva staré dámy. Cool. Dobře. Takže... Antigona. A to by mělo být všechno. Jak, za, jak zabít ptáčka ze Superchatu? To je pravda. A proč tady nemám? To jsem si psal hnedka na začátku. Jak zabít ptáčka uh, Antigona Jeptiška? Hej, jako mi přijde, že tady už začíná mít víc to, že tady začíná mít víc knížek, než kolik jsem dostal Superchatu, ale budu vám věřit. Nezneužívejte toho, jo? ale <kly> no, dobrý takže co tady má nejvíc bože Antigona má hodně hm hele na Antigonu já si musím najít aspoň má na postav, dejte mi chvilku a... já jsem neslyšel toho šabacha, chtěl jsem akorát kontext autora a hned na začátku streamu mhm mm mmm okej okay, počkej já si tady ještě něco rychle to dodělám A dobrý hele tak to můžu udělat teďka taky ale počkej šlo by udělat memento poslal jsem omylem superchat bez zprávy Hele, dobře, no. Napíšu si to a a budu ti věřit. Dan mi píše, že to pak dáme dokupy v klidu, projdeme ten chat zpětně, ti to pak pošlu. Já si myslím, že už to mám celkem jako dobře vystížený. Hmm. Zběratel od Johna Faulse. Hele, radím 935, uh, to ti neporadím, protože jsem to nečet. Ale nepsal jsi to ještě s něčím? Um. A co jsem to chtěl? Jo, ten Šabach, ten kontext, to můžu říct rovnou. Hele, Šabach nemá nějak kdo ví, jak zajímavý literární kontext. On je to prostě současná mainstreamová humoristická tvorba. Jo, takže... Um, takže... Podobné texty by byly od autorů, jako je prostě Michal Vílek. ale s tím, že Šabach je jako o něco jako literárně hodnotnější autor. No... Mm, ale jako neřadí si žádný skupině, jo? šabach není postmodernista, nebo něco takového. Šabach je prostě humorista. Jednoduchý. Mm. Se další super chat, já mám kevadlo, posou Gilgameshovi. Jako to bychom také mohli udělat, protože to je oboje krátký strašně, ale... Tak počkejte. Já teď udělám tu Antigonu, jenom si tady najdu na Wikipedii, jak se jmenují postavy. A... Bože, oni tady na mé postavy, mají jenom ději... Dobrý. Tak jo, Antigona. Uh, počkej, ještě tady to. Psal jsem to je s twistem, ale to si zmínil se znamo a tak. A, ah, ok, tohle twista to ti udělám, ale to falsané. ne. Dobře. Antigona to je super, protože pěkně navazuje na poslední video na kanále. Že? Poslední, co jsem dělal, byl uh, Králo Oedipus. A Antigona je pokračování Králeho Oedipa. No, takže jestli si pamatujete, jak dopadl král, král Oidipus, tak Oidipus měl se svojí matkou děti v rámci incestu a měl čtyři děti. Dva bratry a dvě, dvě sestry. Pardon. A ty dvě dcery Oidipovi, oni s ním odešli do, do vyhranství. Jedna byla Antigona a druhá se jmenovala, to se právě snažím tady najít na Wikipedii a Wikipedie mi to nechce říct. A druhá se jmenovala Izmén. Děkuji, Wikipedie. Jo, takže Antigona a Izména byly sestry a ještě měl syny, Eteokla a Polinejka. A ještě předtím, než začíná Antigona, tak je vlastně v Tébách, tam kde se to odehrává, tak je občanská válka a ty dva synové, uh, um, Ojdypovi, tak oni bojují proti sobě a v té bitvě se navzájem zabijou. Jo, a králem, um, králem, toho města se stane Kreon, který taky známe už z krále Oidipa že to je bývalý král. A ten kreon, on nařídí, že jednoho toho syna mají normálně pochovat jakožto hrdinu a druhýho, že mají nechat hnít, že, že prostě protože to je zrádce, protože bojoval proti tébám, proti svému vlastnímu bratrovi, tak si nezaslouží pohřeb. No ale Antigona, ona právě, ona ho chce pohřbít. A to tam nejde ani o to, že by byly nějaké jako velké rodinný vazby mezi nima, ale tam jde o to, tohle myslím hodně lidí jako si neuvědomují, když už Antigonu, že tam nejde ani jako o vztahy, ale Antigona chce toho svého bratra pohřbít proto, že, že, to, že ten král rozhodl, že ho nepohřběj, že se to příčí vůli bohu. Že bohové chtějí, aby každý člověk byl pohřbený, protože bez pohřbu oni se nedostanou vlastně do toho posmrtního života, do hádu. Ale zároveň ten král, ten kreon, on prostě, i když ta Antigona je jeho neteř, nebo co ona je, tak on prostě ji jako nemůže dovolit, aby aby to tělo pohřbila, protože by tím ukázal, že je slabý král. Jo. Tohle se hrozně často říká, že prostě, i když máme nějaké pravidla, politický, který jsou nesmyslný, tak je prostě nemůžeme jenom tak porušovat, protože by to narušilo důvěru v celý ten právní systém. A takže zkrátka tady máme klasický souboj mezi dvěma světama. Mezi Kreontem, který zastupuje tu světskou moc, a mezi Antigonou, která vlastně chce prosadit vůli Bohu. Antigona je dobrá, no ne křesťanka, že jo? dobrá pohanka. A, Kreon zase ten proti té vůli bohu staví vůli člověka. No a Antigona nakonec teda tělo svého bratra pohřbí na zákazu a Kreon se rozhodne, že, že prostě ji potrestá. Jo? původně hrozilo každému, kdo by chtěl toho bratra pohřbít, tak mu hrozilo ukamenování. On se rozhodne pro humánější metodu a řekne, že stačí, když je to když ji zavřou do jeskyně a ona tam umře hlady a žízní. No ale když tohle udělá, tak nejdřív vlastně jeho syn ho prosí, aby to neudělal a potom celé té by ho prosí, aby té Antigoně odpustil, jo, prosí ho v promluvě chóru. A, a, nakonec on ještě mluví s tím, s, s, prorokem, jak on se jmenuje, Tyresiasem, kterého opět už znáte to, kterého opět znáte z krále Oidipa a tady se mimochodem zopakuje situace s krále Oidipa, což je super, pokud se četli obě dvě ty díle, že, že ten uh, Tyresia říká Kreontovi, že prostě nesmí tu Antigonu popravit, že, že by tím způsobil hrozný hněv v bohu. A Kreont mu nejdřív říká, že prostě že ne, žlože, že je podplacený. Což se mimochodem to samý se stalo Oidipovi, že říkal tomu prorokovi, že je želože a že je podplacený. A ten slepý prorok je vždycky ten jediný, kdo skutečně vidí, že jo. Kdo vidí tu pravdu? No a nakonec ale přesvědčí ten uh, um, prorok, že tu Antigonu musí to osvobodit, že prostě jinak to bude velký špatný u Bohu. Ale problém je, že on mu teda uvěří, ale když přijde do té hrobky, tak zjistí, že Antigona je mrtvá, že se oběsila. Protože je očividně nalákala představa, že tam bude tři dny umírat hladem a žízní. No a ještě u té Antigony navíc ní lečí uh, syn kreontův, který, který Antigonu miloval a pokusil se ji zachránit, ale nestihl to. A ten syn chce krále zabít, ale neporazí ho, tak se radši spáchá sebevraždu. A nakonec úplně všichni umřou, celá ta rodina umře, a jediný, kdo zůstane naživu, je ten král Kreont, který prostě za každou cenu musel prosadit ty svoje světské zákony na vůli Bohu. A přijde úplně o všechno. Přijde o syna, přijde o manželku, zbytek města ho nenávidí jo, a zajímavé je, že to nekončí jeho, jeho, sebevraždou, ale končí to tím, že tam, on tam prostě stojí a nemá ani sílu se zabít nebo nemá sílu odejít. On, prostě jenom vidíme na konci zlomeného muže, který se tak strašně pokoušel prosadit tu svoji moc a že to stalo úplně všechno. A opět, jak jsem říkal u krále Oidipa, tady v té hře nejsou jako kladný a záporný postavy. Tam jsou prostě jenom ty šedý postavy, kde každá zastupuje nějakou funkci společenskou nebo nějakou úlohu. Jo? A opět, co bych ještě měl zmínit, tak Antigona je hrozně uznávaná a dneska se to hrozně často hm, hraje v divadlech, protože protože to je vlastně feministická hra. Antigona je strašně silný ženský charakter a, a strašně obětavá ženská, ženská postava. A navz, oproti ní její hlavní nepřítel je Kreon, ten král Tep který už jako se neměl rád s jejím otcem, o ojdypem, ojdypem, to je komplikovaný. Jo, ale, a on je hrozně sexista ke všemu. On opakovaně ten král, on říká, jako že ty se žena, ty do toho nemáš co kecat, prostě to tělo nepohřbíme. A pak se mluví s tím svým synem, a to je vtipný strašně, protože ten syn, krále, který je s Antigonou, tak on prostě že jo, prosí za to, aby, aby ušetřil její život. A on jí de facto říká, jako, ale holek je spousta, najdeš si nějakou jinou, kašli na to. Jo, že to je strašně zajímavý opět, jak prostě ten Sofokles už dokázal otevírat takovýhle témata ve své době. No. Fajn. Ale jak už slyšíte, tak to začí přestávám mluvit. Takže vám ještě udělám nějaký dvě díle. Uh, a asi to pomalu zapícháme a budeme pokračovat zítra nebo kdy. Um, dobře tady máme. Jako já nevím, jestli do, zítra tomu, tomu, to, možná nestíhneme ani zítra projet všechno, ale. Uh, hele, udělám vám a já mu akývadlo, protože to zabírá asi tak pět minut všechno. Um, a čím začneme? Hele, Gilgameš, takhle. Já jsem nečet originální eposu Gilgamešovi, abych řekl pravdu. Uh, můžu vám jenom říct to, co se tak jako o tom říká, co se píše v učebnicích, ale. <coughs> Eposo Gilgameshovi je text mezopotánského původu, nejstarší dochovaný umělecký text na světě, dochovaný, nikoliv nejstarší. E, mimochodem Phil Kill 898 smutenku jsem dělal, akorát to video se jmenuje Jak rozumět poezii. A co jsem říkal, že to je nejstarší dochovaný umělecký text na světě a byl zapsaný klínovým písmem do hliněných tabulek a je to o chlápkovi, který měl být skutečnou historickou postavou. Gilgamesh skutečně byl král města Uruku, i když očividně to, co se o něm píše v eposu o Gilgamešovi jsou mýty. A jo, ale prostě ten epos je plný asyrské a babylonské mytologie, různých božstev a, a prostě mýtů a tak dál. A co jsem chtěl? Jo, Takže Gilgamesh, on je teda polobůh. Myslím, že to je dokonce tak, že ze dvou třetiny je bůh a jenom z jedné člo z, uh, třetiny člověk. Ale je smrtelný. A Mm, a zároveň to, ale je to velice krutý král, jo, Gilgamesh. To je opět celkem zajímavé, že máme protagonistu příběhu, který je ale líčný jako špatný člověk. Jo, on týrá své poddané, otroky, jo. A ty poddaní, tak oni se obrátí na bohy, a byl Gilgamesh trošku jako plásli přes prsty a trošku ho sklidnili. A, a bohové teda stvoří člověka, který se jmenuje Enkidu, a ten se s Gilgamešem utká v souboji. Jo, a nakonec se z nich ale stanou přátelé, jako v souboji jenom fistfight. fight. A nakonec se z nich stanou přátelé, ale jo, vykonají spolu různé hrdinské skutky. Už nevím, co to tam je, nějakého bíka božského zabiju nebo co. Ale problém je, že oni něčím naš, naštvou bohy a, a jako trest ty bohové, myslím, že ta bohyně podsvětí, tak ona toho Enkiduá zabije. Nebo nechá ho zemřít na chorobu. A jednak teda Gilgamesh přijde o svého nejlepšího kamaráda, ale zároveň kvůli tomu není padne strach ze smrti. A snaží se nějak získat nesmrtelnost. Většiné téma v literatuře, že jo. jo. a při té cestě za nesmrtelností se potká mimo jiné s Utama Pištímem, z nějakého důvodu si tohle slovo pamatuju. Uh, a to je taky opět zajímavé, protože hrozně rád na to odkazuju, že jo, i v jiných videích. Protože Utama Pištím uh, je člověk, který si postavil velkou loď a na ní přežil potopu světa. No to je úplně očividně paralela příběhu o Noemově ar Arše ze Starého zákonu. Ale s tím rozdílem, že Noé že jo, ze Starého zákonu jako žije hrozně dlouho. On žije nějakých 700 let nebo kolek podle Starého zákonu, ale u Tama ten dokonce dostane za odměnu nesmrtelnost. No, ale každopádně tak jako tak, tak Gilgamesh nakonec tu nesmrtelnost nezíská a, a dojde k rozumnému závěru, že nesmrtelnost spočívá v tom, že tu po nás zůstane nějaké dědictví, že něco vybudujeme nebo že tu po sobě něco zanecháme. Hmm. No, abych tak řekl, získáme nesmrtelnost aspoň v kulturním paměť, paměti, což je má oblíbená hláška. Jo a opět, tohle je téma, které se táhne celými dějinami lidství a filozofie a literatury. To samé je, že jo, smysl Homerovi Iliady, kde Achilleus stojí před volbou, jestli získá nesmrtelnost anebo jestli bude žít dlouhý život myslím metaforickou nesmrtelnost o tom též je nesmrtelnost Milana Kundery že? ale prostě ale o Gilgameshovi vám to už asi víc neřeknu, protože jak, jak jsem říkal neznám originál já jsem si četl jenom um, adaptace na, současné takže tak a ta adaptace byla mimochodem mnohem delší takže Gilgamesh má tři lokty dlouhé mužství včera jsem to dočetl, zajímavé čtení jo, to je dobrý to, to závidím Kolik je loket? Čekaj, <laughs> to nedává smysl. Uh. Gilgamesh naštval bohyni tím, že zmíněné bohyni dal košem. Já jsem myslel, že oni zabili nějakýho jako tvora, kterýho ona měla ráda, nebo jak to tam bylo. Ale... Ale co už. Dobrý. Hele, a tedy dávám ještě jámu a kivadlo a budem pokračovat zítra, protože už mě fakt to, už mi odchází hlas. Takže já mám Kevadlo, klasická, že hororová povídka Edgara Alna Poeva, je to kratičké, stihnete to přečíst za čtvrt hodiny nebo za dvě cesty tramvají, ale jasně, záchrana na poslední chvíli, cokoliv. Takže ta kniha vyšla někde na začátku 40. let 19. století, žánrově to můžeme pojmenovat jako horor, předpokládám možná gotická povídka, a, a pou jako takový se řadí k romantismu, no, ale u něj, se pro, u něj proniká hodně různých uh, tendencí. A nějaký bezejmený ich formový vypravěč nám vypráví svůj příběh. A ten začíná dramaticky před inkvizičním soudem ve Španělsku v Toledě. A ten soud ho odsoudí k smrti za kasířství. A on hruzo omdlí, to se taky pořád, on furt omdlívá ten vypravěč. a když se probudí, tak leží v nějaké celé, a má tam jenom jídlo a pití a je tam vlastně nějaká propast, do které může spadnout, nebo jak to tam je. A pak zase omdlí a když se probudí, tak je připoutaný k nějaké kládě nebo k čemu. A nad něm se kýve prostě kivadlo, proto se to jmenuje já má kivadlo konec konců. A, a, funguje to tak, že to kivadlo pomalu klesá a jako on je přivázaný, tak prostě ví, že nakonec ho to kivadlo zabije. Vlastně taková, že jo, James Bond typická situace. A, a nějakým padouchem, který tam takhle Stojí a čeká, až zemře pan Bond, nebo vypravěč mám a kvadle. Nice Girl, jak se jmenuje Twitch, No, na potítku si myslím. Uh, a kde jsme skončili? Jo, u toho bondovského padoucha. No, ale každopádně to kivadlo pomalu klesá. A jo, tohle mimochodem taky historicky jako nemáme dochované, že by to takového existovalo. Jo, to, to si pou vymyslel tady ten způsob mučení a tak dál. <coughs> ono se to hodně kritizuje u téhle knihy, že není moc historicky přesná. Ono se to myslím odehrává v době, kdy už inkvizice neexistovala ani. No, ale každopádně... Navzdory tomu, že ten vyprávěč předtím pořád omdléval hrůzou, tak v tuhle chvíli, kdy se nad ním kýve to kivadlo, tak zachová chladnou hlavu a podaří se mu vlastně nalákat k sobě krysy, aby překousaly ty pouta, takže se na poslední chvíli stihne zachránit před tím kivadlem. No, jenže to není konec, že to kivadlo se si se vysune pryč, ale pro změnu v tu chvíli se k sobě začnou přibližovat zdi. Jak to znáte třeba z hvězdných válek z Nové naděje, že jo? Jak tam ta scéna z nějaké té odpadní stoky po té, co Han Solo s Lukem zachránil. Takže to je úplně stejná situace. Zachránil se před kivadlem, ale začnou se k němu přibližovat zdi a hrozí mu, že spadne do jámy. No a ve chvíli, kdy už prostě ví, že s ním je konec a že, že ho prostě, že prostě spadne a zabije se a ty zdi ho zničej, tak v tu chvíli prostě slyší troubit trubky a a zjišťuje, že francouzská armáda um, dobila toto ledo a že inkvizice padla a na poslední chvíli ho zachrání toho vypravěče. No. A mimochodem vtipný je, že my jsme celou dobu věděli, že on to přežije. Což na to, jak je to, dramatický, to jak je to dramatická historika, tak to s domyslem půl nedomyslel. Protože on úplně na začátku, když to vypráví, tak on říká, že stále před tou před tím inkvizičním soudem a říká tam něco ve smyslu, že jejich, jejich rucha byla bělejší než je papír, na který tenhle příběh píšu. A no, což je taky zajímavé, že ono vlastně vypráví vlastní příběh a hned na začátku práska, že to přežije všechny ty hrůzy. No. <těk> a taky možná, pokud jste četli Havrana nebo jste viděli moje video, jak si pamatujete, že Pou ty svoje texty rád obdařoval vysvětlením toho, co mají znamenat. Jo, a tady napsal, že je to studie o tom, jaký vliv má na člověka hrůza. Jo. S tím, že v samotném textu že ho, hodně se věnuje hrůze toho vězně a snaží se co nejživěji vykreslit různé detaily, které toho vězně tam jako mučí. Že jo. Největší důraz je na takový ten zvuk toho kivadla, že, jo. Toho psín, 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 že to slyší a čím dál víc to, čím dál víc to deptá, a má čím dál větší strach a tak dál. A abych řekl nějakou zajímavost, tak je celkem vtipné, že ta leta povídka byla celkem kriticky odmítaná hrozně dlouho. Dneska je to je brané jako hrozná to, jako hrozná klasika. Ale ten, uh, Butler Yates třeba, velice uznávaný básník, tak on napsal, že to není nic jiného, než prostě nějaký apel na nejnižší lidské emoce a že to je prostě pomalu sadistická p a, a tak dál. Hmm. A jo, prostě on říkal, že jediný, o co se pou snaží, je uh, vyvolat v tom čtenáři hrůzu. Že to je laciný strašně. Ale opět Pou platí za jednoho ze zakladatelů detektivního uh, toho, že hororového žánru. Takže on ten Yates, když to kritizoval, tak vlastně jenom popsal to, jak se bude odvíjet jeden velice významný žánr 19. a 20. století. Že autoři nebo filmaři budou dělat texty, ať už uh, audiovizuální nebo psané, jejichž hlavním smyslem bude to vytěsit čtenáře s tím, že ty čtenáři si to užívají. No. A obávám se, že tady pro dnešek budu muset skončit, protože už fakt nedávám mluvení. Uh, mám tady napsané 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, bože, asi 20 textů, co ještě, co ještě dlužím superčetu. Uh, takže jako. Uh, nějak to vyřešíme. Vyřešíme to, ale dneska už ne, protože fakt nemůžu. Takže to. Uh, díky všem, kdo jste přišli. Doufám, že jsem vám nějak pomohl. Díky všem, kdo jste posílali peníze, i když jsem, jako, i když na většinu z vás se de facto nedostal, ale prostě víte, jak to je. A <hým> no, mám takový obavy, že se uvidíme zítra anebo v úterý. Nevím, jestli to zítra dám hlas, hlasivkama, ale v úterý určitě bude další stream, kde, kde dodělám všechny resty z dneška. Pokud jste posílali superchat a maturujete už v pondělí, tak je mi fakt líto. Napište mi a já vám udělám refound. Děkuji, pane, není zač. Děkujeme za stream. Dobrý. Hele, já vám ten stream ještě nechám třeba 3 nebo 4 minuty běžet. Uh, Adam Gemrod, nezapomenu tam můj čůl no jestli jsem ho četl, že ho mám zapsaný, počkej, já se to ještě ručně zkontroluju. Uh... Nikdy ne nevidím, Adam Gemrod. Ale hele, v pohodě, je to uložený. Ten záznam bude na YouTube, takže si to pak můžeme projít. A, tak. Kámo, prosím, mám, tu, mám to v pondělí, tu krysu potřebuji. Prosím, zítra, OK. No. A ty jsi to nečet vůbec? Nebo jako já tam něčemu nerozumíš? Hmm. Uh. Chtěl bych se zeptat, jestli Král Lavra je epická nebo lyricko-epická skladba. lidisko epická Úplně suverénně lidisko epická Třeba ten pochod těch... Uh, <hým> pochod jezuitů je úplně totálně, totálně lirika, že jo? Takže jako tak... Hmm. Já posílal superčetu Ženitbu. To tu asi nemám, očkej. Ženitba... Dobrý. Protože víš co, jako ten Král Krysa, já ti můžu přeříkat ději. A můžu ti prostě říct, že to je o tom, jak některý lidi za války, že jim vlastně bylo líp v těch zajateckých táborech, protože se tam mohli nějak realizovat, že jo, ať už to bylo tím, že prostě prodávali maso, nebo že tam různě smlouvali a překupovali věci, a že, to, že to pro ně bylo vlastně způsob, jak se vyrovnat s tím, že ve skutečném životě nemají žádný uplatnění. Že, že, vlastně to král Krysa je o tom, jak paradoxně strašná spousta lidí, kteří jsou luzři v běžném životě, tak oni se pak najdou v situacích, jako je válka nebo jako je zátecký tábor. Protože, když už se nedokážou živit uh, poctivě nebo, nebo o lidech, který uh, prostě mají třeba problémy navazovat vztahy a mají různé mendráky, tak král Krysa je podle mě hlavně o tom, že <těk> že prostě tyhle lidi přitahuje situace, jako je válka. Jo? Nebo že je přitahují situace, kdy oni můžou dělat věci, které za jiných okolností by dělat nesměly a kterými by se prostě ani neužili v normálním světě. Že, jak končí král Krysa? Král Krysa končí tak, že, je že že vlastně osvobodí ten tábor spojenci, že ho zachrání a on najednou, uh, on najednou nemá žádný smysl života. Jo? Že je strašně zajímavý, jak oni si v tom táboře celou dobu vyprávějí o tom, co budou dělat, až se vrátí zpátky do normálního života, až je osvobodí. Ale nakonec, když je skutečně osvobodí, tak oni prostě zjistí, že to ano. Že Že už nevědí, co za sebou. Doufám, že jsi mi aspoň jako trošku tě odpověděl, pokud bych to nestihl zítra. A tady už to fakt zapíchnu. Nechám vám tam ještě chvíli hrát uh, copyright free jazz, ale už to ukončím. Takže díky všem, kdo přišli a mějte se hezky a hodně štěstí u maturit, pokud se neuvidíme do té doby.